Dobrý den, je tady další díl Trime podcastu. Tentokrát vás nečeká žádné téma z oblasti výživy nebo nutrice, ale trošku z oblasti, dejme tomu, mentálního zdraví. Mám tady proti sobě podruhé Radima Valiguru. Ahoj, Radime. Ahoj, kluci. Čau, Radime. Dneska mi s moderováním bude naštěstí pomáhat Jakub. Možná se omlouváme za naší hlasovou indispozici, ale jako poslední dny přednášel asi 3 dny v kuse, tak přišel ohlas a já jsem chytnul letadle nějakou rýmičku, tak snad vás to nebude otravovat. Radime, připravil jsem si tady nějaké tvoje představení, protože to tvoje profese je vždycky těžší uchopit. Přečtu to. Abych se nikde nezasek. To jsem zvědavý. Původně jsi teda působil jako tenisový kouč. Dělal si osobně s hvězdami, jako je bývalá světová jednička Martina Hingis nebo olympijská vítězka Belinda Bencic. Po návratu ze Švýcarska v roce 2007 jsi se jako jeden z prvních průkopníků začal v České republice věnovat tématu mentálního koučingu a praktické aplikaci energetické psychologie do prostředí vrcholového výkonu. Jsi vystudovaný inženýr, mimo coaching a management consulting máš 20 let praxe v oblasti energetické kineziologie a rodinných konstelací. Přednášíš na akademické půdě například s Marianem Jelínkem, historicky prvním vysokoškolským titulem honorovém programu mentálního coachingu pro sportovce a manažery na Vysoké škole Newton. Dnes tvé služby využívají sportovci a managementy firm. Specializuje se především na change management a rozvoj mentální odolnosti. V roce 2021 jsi vydal knihu se stejným názvem, kde je vše, co děláš, popisuješ a popisuješ to na praktických příkladech. Jsi navíc ženatý a máš 3 děti. Hezký medailonek. První otázka, co je to ta energetická psychologie? Zkusíš to nějak nám vysvětlit a přiblížit? Krásná otázka, kluci. Ne, energetická psychologie, hele. Představme si, já trošku půjdu na to oklikou. Představme si, že máme 2 úhly pohledu. Představme si fyziku a představme si takový novodobý pojem, který tady sice je posledních 100 let a takový hlavní představitel je Albert Einstein, ale nazývá se kvantová mechanika nebo kvantová fyzika. Když se vás zeptám, kvantová fyzika, co to pro vás znamená? Dokázali byste to v pár větách říct, jaký je mezi tím rozdíl? No, se mimo takový to naše klasický racionální přemýšlení, všechno jako evidence base a podobně, jestli se chytám teda, ale spíš to vysvětlení bych radši teda nechal na tobě upřímně. Ne, takhle vlastně, když vezmeme fyziku, tak vlastně tak, jak berte to tohle jako můj úhel pohledu, tak jak kam já dneska sahá moje pochopení, jo. Ale vlastně, když vezmeme klasickou fyziku, kterou tady, řekněme od nějakého přelomu 17. 18. století, vlastně reprezentuje Isaac Newton, tak vlastně máme nějaké zákony, Newtonovy zákony hybnosti, jako je zákon třeba síly, zákon setrvačnosti, nebo zákon akce a reakce. A teď si vemte, že vlastně ta klasická fyzika, představme si třeba 2 kulečníkové koule. A ty kulečníkové koule mají nějaký objem, mají nějaký, jako nějaký rozměr, mají nějakou hmotnost, mají nějaký povrch, mají vlastně nějakou hustotu. A samozřejmě ty kulečníkové koule, když si představíme úplně laicky, že do sebe narazí, tak víceméně něco se s nima stane, že? Je tam nějaká působí na nějakém povrchu, je tam nějaká setrvačnost, je tam nějaká v podstatě co od sebe odletí. Teďka tam je samozřejmě nějaká gravitační síla, odstředivá, teďka působí vlastně nějaká tíha a proti tomu další vlastně ta podložka. A všechno, když se to všechno změří a různě sečte a různě tady ty zákony k tomu se použijí, tak vlastně nám to racionálně dává smysl a my můžeme spočítat vlastně, co asi bude výsledkem tady tohohle. Ale teď si představme, že vlastně ty koule vezmeme a máme je, oni fyzicky na sebe nebudou nijak působit. To znamená, začnou se třeba pohybovat v prostoru a vlastně ovlivňují se nějakým způsobem a to, co to vlastně dělá, tak takhle na to vysvětluje kvantová mechanika neboli kvantová fyzika, tak jak to chápu já. To znamená, když si třeba vezmete ty koule a hodíte je takhle dolů a pod váma si představíte, že stojíme na nějakém mole, nebo molu, kde prostě je pod náma, řekněme, klidná hladina a my ty koule vlastně hodíme dolů, tak oni dopadnou do té vody a žbuňknou, že? A co se stane tím žbuňknutím? Začnou se tvořit v podstatě kola. No a ty kola, jak se tvoří,
tak podle toho samozřejmě, jak bylo to žbunknutí silný, jak tak to, do jaké výšky to dopadlo a tak dále, tak tolik ty kola, o tak rychle se ty kola začnou jako pohybovat, začne se jich tolik samozřejmě tvořit a oni se v jedné chvíli začnou potkávat. A k tomu vlastně funguje, nebo respektive takový jev, kterému se říká interference, je to zase fyzikální jev, který znamená střetávání se, vzájemné prolínání jevů a hmoty. Jinými slovy, buď ty vlny se potkají ve stejné rezonanci, to znamená řekněme ve stejném rytmu, a oni když se potkají, tak se zvětší, že? A vznikne větší vlna. A nebo vzniká takzvaná na základě destruktivní interference, vzniká vlastně to, že oni se navzájem začnou rušit, začnou se různě ovlivňovat. Takže my sice se bavíme o fyzických předmětech, jako jsou ty koule, ale to, co vlastně zkoumá kvantová fyzika, je vlastně to, co oni vyvolají v tom prostoru, tou svojí energií. Takže co vlastně, na co se ta kvantová mechanika dívá, je na to pole, které se vytvoří z těch prolínajících se vln. A teď si představte, že třeba prší a padají kapky do vody, no a teď se tvoří kola úplně všude. A teďka se všechny ty kapky se prolínají spolu. No a tady se bavíme na nějakém, řekněme, rybníce, ale teď si představte, že vlastně, že kvantové pole je všechno kolem nás, můžeme to nazvat, že to je vesmír, samozřejmě. No a teďka, ty seš koule, Michale, Jakube, ty seš jedna koule, já jsem jedna koule. A my všichni vyzařujeme tím, jak se chováme, jak se cítíme, jak v podstatě, jak kam směřujeme pozornost, vyzařujeme nějakou energii, nějaké vlny. A víceméně ty naše vlny, podle toho, jak se setkávají, tak vlastně nás ovlivňují. Ovlivňují to kolem nás. Takže když bychom teďka vzali tady, že třeba se omezíme na tady ten prostor, tady, kde teďka natáčíme tento podcast, tak podle toho, jak my se tady budeme cítit, jakou máme kvalitu energie, tak podle toho samozřejmě ovlivňujeme naše chování. Kdyby tady například seděla třetí koule a řekneme třeba nějaký člověk jiný, nebo třetí ten předmět v tom prostoru, třeba já nevím, moje nebo tvoje manželka, nebo prostě nějaký člověk, který by na nás nějak působil, cizí člověk, a jenom by se na nás díval, tak už by se zase změnilo naše chování. Už by se zase změnily naše pocity. A už by se vlastně změnil cokoliv. Kdyby tady byl nějaký předmět, který mu jednomu z nás se líbí, druhýmu z nás se nelíbí, a já měl před očima ten, který se mně se třeba líbil a tobě nelíbil, ty se zase budeš cítit jinak, já se budu cítit jinak. To znamená, vlastně vzniká všechno spolu nějakým způsobem na základě té vnější energie interferuje. A to, jak to ovlivňuje myšlení, vědomí člověka, jeho pocity a jeho chování, tak vlastně nechci říct, že zkoumá, ale zabývá se takový, jako řekněme, méně uchopitelný pojem, který je vlastně tady ta energetická psychologie. Mm-hmm. A potom se tam bavíme o tom, že klasická psychologie vlastně zkoumá, jako jeho působí hlavně na mentální rovině, jak ty věci pochopit, jak ty věci racionálně, jak nějak, řekněme, se k ním postavit. Když to spoustu věcí, které se nás dějou, jsou iracionální. Takže já v momentě, kdy přesně vím, jak bych měl něco dělat, ale dostanu se do situace, kdy najednou toho nejsem schopen, něco mě zastaví, nebo prostě nemám sílu, nebo najednou mě změkne hlas, nebo třeba začnu se nějak cítit, a já nevím proč. No ale ta kvantová mechanika vlastně tady tohle z toho vysvětluje. Čili já si to dovedu představit tak, že když to malinko to navážu na náš obor, že ty seš podobně jako třeba Jakub v té praxi, že vlastně nejdeš, nedáváš ten prášek, teď máš ten problém, ale vlastně jdeš po té příčině, aby už se to příště nestalo. To je ten rozdíl oproti asi takový tý klasický, že půjdu za psychiatrem nebo psychologem a když půjdu za tebou. Takhle, jako... Nebo tak já to vnímám, že my se známe další. Ano, dalo by se to tak říct, samozřejmě... Já když jsem vlastně v roce 2007 se vracel tady do České republiky a tehdy jsem si z toho Švýcarska, kde jsem žil, tak jsem vlastně si nesl metody, které já tady doteďka dělám jako skrz to, že vlastně pracuji s energií, ale pracuji přes sportovní pohyb, pracuji vlastně přes takové jako rácio. Tak víceméně jako čím více my jdeme do těch souvislostí, čím více jako pochopíme tady tu jemnohmotný svět, o to víc to pro nás začíná být racionální a o to víc je to vlastně ta pilulka sama o sobě. Ale ve chvíli k tomu, abychom mohli začít jako kontrolovat ten prostor tím, že vlastně jdeme do těch větších souvislostí, tak potřebujeme jako mít chuť a mít sílu prostě tady ty věci poznávat a rozumět jim.
ale ve chvíli, kdy já už tu sílu nemám a tohle od toho se odpojím, protože to třeba nabourá můj systém přesvědčení, protože si na to nemůžu šáhnout, nedá se to spočítat, v podstatě jako už nemůžu, už mi to tam ty buňky jako nepoberou, tak samozřejmě, aby se mi ulevilo, tak si vemu tu pilulku. A samozřejmě něco jiného je, já si pamatuju, jak moje paní měla zápal plic a měla prostě, přece taky zajímá tady o ty, řekněme, alternativnější formy jako zdraví, tak jako měla špatný svědomí z toho, že si vzala antibiotika. A když jsme to jako probírali potom a jako zase s dalšíma, tak jsme dostala takovou krásnou jako otázku. A měla jsi na výběr? Máš na výběr? A říká, no neměla jsem na výběr, jako byla jsem fakt jako na tom špatně. A říká, tak co řešíš? Vzala si pilulku, vzala si antibiotika, protože bylo potřeba řešit to téma na té fyzické rovině, tam, kde to prostě zrovna to téma se hlavně propojovalo. Mm-hmm. Ty hodně jdeš jakoby do té praxe, nebo pracuješ s individualitama, nebo s týmama, s firmama. Mě docela zaujalo, jak jsi říkal, že vlastně já to nejdřív potřebuji pochopit, to, co se mi děje. My spolu máme takový příběh, jsem řešil jednou takovou záležitost, kterou jsem si nemyslel, že někdy budu řešit. Najednou panická ataka, člověk vlastně nevěděl proč. Nicméně, když člověk pochopil ten mozek, že za to může jenom ta amygdala a vlastně co to vyvolává, tak vlastně jsem to během 3 měsíců ovládal, ten problém už neexistuje. Super, to ti gratuluju. Což vlastně jako, je to teda o tom, nebo tím se chci vrátit zpátky, co jsi říkal, je to primárně o tom jako pochopení, co se děje, co se mně jakoby děje, tak když to pochopím, tak pak až to můžu ovládnout. Ty mi pěkně nahráváš teďka na moje teďka jako nejnovější vysvětlení sám, které jsem si tak nějak jako formuloval, co to je mentální odolnost. Protože vlastně já se zabývám tím tématem ve vrcholovém výkonu, tak jak jsem si to, jestli je to sport, biznis, prostě mám za sebou 27 let jako profesionálního sportu a tam jsem vlastně denně viděl to, jak to vypadá v praxi. A samozřejmě druhá věc je, že aby se to dalo předávat, aby se tak potřebuje jako to být uchopitelný. A pokud něco můžeme uchopit, tak potom ještě na to potřebujeme mít slova, potřebujeme to umět vysvětlit, potřebujeme to umět nějakým způsobem předat. A samozřejmě mentální odolnost, tak jak já chápu v tom něčím, tak když taková, řekněme taková fráze, když hlava má odpověď, tak vlastně člověk, tak není důvod ke stresu, protože v tu chvíli je to jenom otázka, už se dostáváme do pozice volby, to znamená, chci do toho jít, nebo do toho nechci jít. Ale když vím, co se mi děje a vím, co mi hrozí, nebo respektive, jaké následky můžu být, tak si dokážu odpovědět, alebo dokážu odpovědět někomu jinému, tím pádem se stávám odpovědným. A ve chvíli, kdy se stávám odpovědným, tak můžu rozhodovat, protože když mám odpovědi, tak na základě těch odpovědí se můžu rozhodnout. Proto jsou lidi nerozhodní, protože v podstatě nemají odpovědi nebo mají jenom do určité míry. Takže když se bavíme o tom, že člověk to potřebuje pochopit, samozřejmě, protože ve chvíli, kdy člověk to chápe, racionálně to chápe, tak se jako kdyby ukotvuje v té racionalitě a tím pádem je to o tom, vím směr, vím, co mám dělat a jenom otázka, jestli chci to dělat a chci do toho jít, nebo do toho jít nechci. To znamená, když se bavíme o tom, že prostě třeba, když jsi mi vykládal, že to bylo v letadle, že se ti to otevřelo. Tak ve chvíli, kdy prostě chceš lítat a chce to o tom, že prostě jako se nehodláš si omezit ten svůj život jenom na to, že prostě se budeš pohybovat po zemi, ale nehodláš se toho vzdát, tak ti nezbývá nic jiného, než hledat odpovědi a v podstatě jako a vyřešit si ten problém, že? A nebo je ta druhá varianta, jestli řekneš, nechci hledat, mám s tím velký stres, zůstanu na zemi. Mm-hmm. Jo? A to je v podstatě tak, že takhle bych asi na to odpověděl. Jo, doteďka jsem si vlastně myslel, že Jakub je psychopat, protože on se nebojí žádný nemoci, ale vždycky se tomu až jako směhecky říkám, to snad není jako možný. Ale možná teď to jako trošku víc chápu, že vlastně tomu rozumí, takže ví, že nad tím má plnou moc a kontrolu. Většinou. A mně se líbí, že já od té doby můžu lítat u okýnka, víš, takže já to beru jako takový, že jsem takový iluzionista. Jo, kdykoliv letíme někde pracovně, on sedí u toho okýnka. Panická ataka Michalova líbí. A já musím se je v uličce vždycky, to je jako jedna z těch obran, aby se to... Ale fakt, že už to neměl od té doby, kolik to je roku, já nevím. No zas tak ne, ale jakoby, až mě to jako udivilo, jak vlastně ty problémy, vždycky to člověk slyší a spousta pak zjistí, že spousta lidí to vlastně má a objevuje se to prý často po 30 a vlastně jak jej tomu dávají, že oni ty lidi vidějí ten problém a že to je jako problém a tamhle ten to má a už 2 roky se s tím peru, verzuji se na to podívám, pojďme to jako vyřešit, že vlastně jdu tam s tím cílem a jsem rozhodnutý, že to prostě vyřeším, tak v tu chvíli mi ten problém nepřijde tak velký. Že to je podle mě zásadní, zase Jakub to vždycky říká, jako rozhodl jsem se,
že tu nemoc vyřeším, tak jako není jiná cesta. Hmm. Napadá mě ještě rozdíl s tím psychologem. Ty potřebuješ spolupracujícího pacienta, protože na rozdíl od toho psychologa, který může medikovat, může předepisovat léky, může cokoliv, tak ty vlastně myslím, nemůžeš. Myslím, že psychiatr, psychiatr. No, jasně, a ty nemůžeš vlastně, ale je tam ten rozdíl, že on v podstatě skoro ani nepotřebuje spolupracujícího pacienta, když to přeženu a v podstatě předepíše nějaký silný léky a tím jako získá ten čas. Jak to funguje u tebe, když ten člověk vlastně nevěří tomu, co děláš, co říkáš, tak dále a bude tam stát, víš, tak jsem tady a opravte mě. No, máš tím zkušenosti? Zkušenosti s tím mám. Určitě. Většinou jsou to lidi, kteří přijdou ze zvědavosti, teda ke mně, jako už tolik lidí se jenom ze zvědavosti nedostane, protože většinou už ke mně chodí lidi přes doporučení a nějak si musí na mě jako, řekněme, počkat trošku. Každopádně a pamatuju si, jak ke mně přišel jeden člověk s tím, že jsme se potkali, bo jsme se přes známého znali a on věděl, zjistil, co dělám a přišel, že by si to chtěl vyzkoušet. A říkám, hele, tak jako dobře, tak neodmítnu tě, tak přijď. Tak přišel ke mně a tehdy to bylo téma, že bych chtěl zhubnout. A říkám, aha, takže vlastně jako OK, tak rozumím, takže jsme pracovali a samozřejmě z toho vylezlo, když jsme šli víc na tu podvědomou rovinu, tak z toho jako šlo to směrem tím, že víceméně něco zajídá, něco samozřejmě jsou to nějaké potlačené emoce a tak dále. No ale on odešel, když jsme udělali jsme nějaký kruček, on odešel s tím a za 14 dní mě potkal a říkal, tak radíme, tak to nefunguje, nezhub jsem ani kilo. Jo, takže to jsou přesně tady ti lidé, kteří chtějí jako tu tabletku a myslí si, že to za ně odpracuje někdo jiný. Ale tady, abych ti na to odpověděl jako blížej, v podstatě spolupráce, já věřím, to zase berte to jako můj pohled, že já věřím, že vlastně každý úspěch nebo neúspěch je vlastně dílo jenom toho samotného člověka. A že nikdo tady na tom světě z pohledu duše není oběť. Tím pádem v podstatě, pokud někomu se něco podaří, a v podstatě jako má úspěch, nebo někam úspěch, tak je to jenom jeho zásluha. To samozřejmě, že jsou u toho lidi, které on si vybral, kteří mu v tom pomáhali, ale samozřejmě, kdyby on nebyl tak nastavený, tak si ty lidi nevybere. Nepřesvědčí je k té spolupráci. Oni mu neskývnou na to, že s ním budou spolupracovat. Takže vždycky tu odpovědnost, nebo respektive ten náš život si odžíváme sami. Mm-hmm. Takže prostě ta ochota je základ. Jo, a ochota je určitý energetický jako stupeň, který v podstatě je potřeba, bez kterého to nejde. Tomu mě napadá, protože určitě mezi náma jsou lidi, co se snažejí a i přesto ten výsledek nemají, to znamená, chtěli by něco změnit a v podstatě se jim to nedaří a často to je iracionální, jak popisuješ. Takže potom s tím tyhle pracuješ, protože ten člověk vlastně už se dál neposune sám. Jako nemá nástroje, nedává to smysl. Teď pomožte mi klidně nějaký příklad. Určitě budeš mít spoustu příkladů z praxe, kde právě ta tvoje metoda pomáhá velmi efektivně, protože už si to nejde nařídit, není to time management, není to lepší dieta na hubnutí, není to, bych mohl vlastně vyprávět, že já ti dám nejlepší protokol na dietu, řeknu ti, jak to jako nastavit, jak udělat nutriční timing, co suplementovat a stejně nebudeš mít výsledky, protože to je právě jako složitější. A tak tam vlastně pomáháš ty. No, já jsem takový trošku rozkročený tady v těch tématech, protože samozřejmě se pohybuju zleva doprava tím spektrem a chodí ke mně lidi jako s různými, ať už individuálně a samozřejmě živí mě hlavně teda jako práce s týmama a vlastně práce ve firmách nebo v klubech, ale jedná se o to, že když ten člověk přijde, jako ke mně chodí dva typy klientů. A jedním typem jsou lidi, kteří mají ví, že mají nějaký konkrétní problém, jo? Znají ho, chtějí s ním pomoct v podstatě a tam já buď na to nějakým způsobem dosáhnu, dokážu jim pomoct, nasměrovat je, nebo ne. A pak jsou druhý typ lidí, kteří pak přijdou s tím, že žádný problém nemají. Jinými slovy, že to je jejich problém, že žádný nemají. Oni říkají, hele, mně tohle mi funguje, tady jsem v pohodě, tady jako je to všecko dobrý, zdravej jsem, no a já vlastně, ale nějakým způsobem bych se chtěl dál rozvíjet a nevím co, nevím kam dál. A tam je samozřejmě potřeba, to jsou zase ten druhý typ člověka, že tam je potřeba, když to tak řeknu, ten problém vytvořit. Jo? Že ten člověk vyloženě hledá téma, který by se chtěl vytvořit, protože má pocit, že se chce posunout dál, že už ho dá ten život jako potřebuje nějaký kick do toho života, že ho to nenaplňuje. Že se vlastně staneš jeho trenérem.
No tak takovým. Řekněme, je to výsledkově orientovaná spolupráce, jo? Tam je potom otázka prostě, samozřejmě to jde už víc do jako nějaké role, do duchovnější sféry prostě toho, proč se rozvíjet, že? A proč jako co zatím hledat, protože jako když se podíváme, tak jako takový ty základní věci, jako je zdraví, když bůdá, když prostě zdraví, nebo jako rodina, pokud tomu věnuju jako fokus a srdce a ta práce, tak to se všechno dá jako nabustovat tak, že jsme jako se dostaneme na tu spokojenou rovinu. Ale já věřím, nebo moje taková filozofie, že životní energie se uvolňuje rozvojem a že ve chvíli, kdy se člověk přestane rozvíjet, tak vlastně se mu začíná zavírat kanál životní energie. A to je v podstatě důvod, proč se lidi začnou mít pocit, že mají nenaplněný život, nebo že respektive jo, já mám spoustu klientů, podnikatelů, kteří prostě třeba jsou velmi bohatí lidé a v 50 prostě mají vyděláno, přijdou a teď ne ke mně, ale přijdou prostě ti lidi si jako řeknou tak a mám hotovo a teď si budu užívat. Prodají firmy, nějak to předají, předelegují to a většinou to pak vypadá, že první po půl roce je potkáte někde nasvalený, opálený, prostě vysmátý, z posiloven. No, kdy mladá přítelkyně, nový auto nebo něco takového a dalšího půl roku je vidíte v té stejné, jako řekněme, roli, ale už nejsou, už tak nesvítí. No a za dalšího půl roku, že buď vidíte v novém projektu, že dělají zase na něčem novém, anebo naopak je vidíte někde po barech a kdo ví, kde ještě. Takže to je právě ten důvod, že prostě člověk, tak jak já to vnímám, potřebuje prostě k tomu, aby mohl čerpat a zkvalitňovat svůj život, tak potřebuje kvalitnější životní energii. A ta se čerpá vlastně poznáním, rozvojem, tím, že ten člověk neustále na sobě pracuje, což takovým moderním slangem se tomu říká teďka vystupování z komfortní zóny. Mm-hmm. Několikrát si zmínil, a to navážu na tu práci na tom, tak vlastně to podvědomí. Jak tam s tím ty pracuješ? No, jsme se bavili vlastně o příkladu, na čem ty to vysvětluješ. Někdo prostě jde kolem psa a bojí se a někdo ho nejde pozdravit a pomazlit se a já nevím co všechno. Tak vlastně tohle to je svým způsobem racionální věc, jak říkal Jakub, jako je to šelma, no ale proč to každý vidí vlastně úplně jinak, když v ten moment se oba díváme na toho psa a buď to vrtí vocasem nebo ne? A to je právě to, proč jsem na začátku začal složitě s tou fyzikou a s tou kvantovou mechanikou, protože ta kvantová mechanika je v podstatě něco, co jako je totálně neuchopitelný a prostě na čem, jako když se v tom člověk najde to ratio, tak jako chápe, že vlastně všechny tady ty věci se dají jako měnit svojí pozorností. A já tady ten příklad, který jsem ti vykládal, tak vlastně ten pes je takovej krásně uchopitelný, aby člověk viděl, jak jako co ovlivňuje jeho život, jo. Protože máme nějakou rovinu vědomou, máme nějakou rovinu podvědomou a máme nějakou rovinu tělesnou, když půjdeme na ty základní. Já to vždycky pro jednodušší uchopení to přirovnávám k rovině, když vezmeme skupenství, tak máme skupenství plyn, máme skupenství kapalina a máme skupenství hmota. Hmota je tělo, kapalina vlastně je naše emocionální rovina a plyn jsou naše myšlenky. Jo, a to jsou ty základní. Takže vlastně jak šáhneme na myšlenku? No nešáhneme, buďu, zabalíme do nějaké hmoty, to znamená, to je vlastně to, co my lidé dovedeme, udělat abstraktní jazyk, nebo abstraktním jazykem mu zabalíme do slov, nebo ji ukážeme, nebo ji předvedeme, nebo vykonáme, jinými slovy ji zhmotníme, dostaneme z úrovně plynu do úrovni hmoty. A teďka se bavíme o tom, že vlastně člověk a řekněme, jak probíhá vnímání člověka. Řekněme, že mi je 6 let, já jdu s maminkou po parku a najednou se od někud vyřítí štěně vlčáka a to štěně mi na mě skočí, dá mi packy na ramena, protože ještě je větší než já, povalí mě, začne mě holizovat, ještě to třeba začne vrčet a samozřejmě, co to se mnou udělá, že? Tak já jako děcko, které tomu nerozumí, nemá ten intelekt na tom, ví, že to je nějaká bestie veliká, která je větší jak já, tak samozřejmě začnu brečet, začnu se bát, vyvolá to ve mně nějaký pocit strachu. No a pocit je nějaké vnitřní rozpoložení, z kterého vzniká emoce. No a emoce už je nějaké, jako řekněme, nějaké kvantum energie. A v tu chvíli samozřejmě ta emoce ve mně vybuzená, tak s mnou jako rezonuje a nějak ve mně probíhá. Takže já začnu třást, začnu plakat, přiběhne maminka, kopne do psa,
tam nadá páničkovi, který prostě se sice omlouvá, nech to, to jenom štěně, nevadí. No ale co já, kluk? Já prostě v 6 letech nemám pochopení, že to je štěně. Já prostě vidím obrovský psa, který je větší jak já. Takže já logicky se v těch 6 letech prostě nerozlišu, nedokážu to racionálně uchopit, takže přijde emocionální reakce, která je vlastně ta naše, jako řekněme, ten limbický systém a ten plazí mozek. V podstatě začnu instinktivně prostě jako se třást, se bát prostě a brečet. No ale máma, protože spěcháme třeba do školky, nemá čas a samozřejmě není tady v těch věcech vzdělaná, dělá to intuitivně, tak je ve spěchu třeba, tak vidí, že se mi nic nestalo, tak ke mně přijde, opráší mě, řekne, podívej se, to byl jenom pejsek, on si hraje, podívej se, tam jsou ptáčci. A přenese moji pozornost někam jinam, odvede moji pozornost. Takže tím pádem moje pozornost nejde na ten pocit, ale jde a neřeší to, co se ve mně vyvolalo, tu emoci, ale jde někam jinam. Tím pádem se zavírá, jako kdyby přístup k té emoci. No, protože já prostě převedu pozornost. No ale to, že se zavřel ten přístup emoci, neznamená, že s mnou ta emoce prošla celá. A teďka je takový, jako řekněme, jsou na to spoustu knížek, ale jak dlouho trvá vytvořit návyk. Říká se měsíc, 21 dní, měsíc, jo, v Bibli stojí, že Kristus chodil prostě na 40 dní do pouště, to znamená jako vyloženě řekněme zhruba ten měsíc, se říká, že když člověk něco bude neustále opakovat, bude to intenzivně opakovat, takže si to začíná se mu to vkládat do hluboké paměti, to znamená do svého podvědomí. Takže vlastně principiálně z tohohle úhlu pohledu je to, že já ten zážitek, ten obraz, který je na úrovni toho plynu, to znamená ten pes, tak já vlastně držím ve vědomé rovině, jsem schopný udržet maximálně ten měsíc. Pokud já s tím nic neudělám, to znamená, pokud třeba já se o sebe jako nepostarám, což v 6 letech neudělám, ani to ta máma neudělá, už se k tomu nevrátí, nenechá mě na toho pejska šáhnout, nenechá mě se vybrečet, nepověduje se mi, protože spěcháme do školky, tak víceméně ve mně zůstane určité, řekněme, nějaký emocionální náboj, který jsem nevytřepal a který ve mně zůstal. A já, protože jsem přenesl tu pozornost, tak tenhle emocionální náboj už se mu nevěnuju. A on ve mně zůstává. A po tom měsíci, řekněme do toho měsíce, on se začíná ukládat, začíná z úrovně plynu přecházet do úrovně kapaliny. Což je moje emocionálně dynamická rovina, které se říká podvědomí. A tam se ukládá a já na něho zapomínám. Střih. Pak je mi třeba, já nevím, 25 let, já jdu po parku, vidím psa a dávám si na něho pozor. Ne protože je to pitbull, o kterém mám vzdělání, že prostě respektive, že jako může být nebezpečný, nebo respektive vidím ty zuby, jak jsme se bavili, ale je to třeba jezevčík. A nebo je to nějaký retriever, který je obecně jako je milej v obrazu lidí. Ale já si na ně dávám pozor. Nevím proč, nedělá mi dobře. Tak chyťte si to psa, chyťte si ho. No jo, proč? No protože aniž bych si to uvědomoval racionálně, při pohledu na toho psa, tak vlastně já vyvolávám starou vzpomínku, která má emocionální zabarvení. Takže si představte, že vlastně ten obraz, ta myšlenka se jako kdyby díky tomu emocionálnímu náboji se obalí jako nějakým, řekněme, tím nábojem, protože emoce je energie, a vznikne takzvaná fúze, to znamená ta myšlenka se obalí, ten neuron prostě se obalí vlastně tím emocionálním, jako řekněme, závojem a speče se dohromady. A to se ukládá. Takže vlastně do mojeho mozku se uloží, pes je nebezpečný, nebo bacha pes, pes znamená strach. A já vlastně s tímhle jdu mezi, pokračuju tím životem. Jenže teď si představte ten další kontext. Já jdu dál a najednou vidím holku, jsem single a vidím holku, která se mi moc líbí a která by mohla být partnerkou mýho života. Říkej, že venčí psa. Ale ona venčí psa. Sakra. A dva psy ještě k tomu. Nebo má ráda psy. A já samozřejmě, i když jako bych rád, tak prostě tak jako si vymyslím důvod, proč se mi nelíbí, protože prostě já mám radši kočky. Jo? Nebo jsem pozvaný někde, kde mají psy. V podstatě to moje, řekněme, ten handicap, který není vyřešený a který v podstatě jako mě vůbec nějak nezatěžuje ten život, tak jako
v tomhle kontextu ten život ovlivňuje, protože já na tom začínám stavět svoje další, jako svoje další názory. Napadá ti ještě tak nějaký takovýhle příklad, že s tím jsem to bude mít spousta lidí? Já řeknu jeden jako konkrétní, který jsem řešil ještě, když jsem byl, který jsem řešil s jedním hokejistou z KHL, který prostě byl jako s tím cizincem, ještě když jsem byl v cizině, tak vlastně měl za sebou spoustu jako zápasů v nejvyšší soutěži a chtěl do NHL, byl celkem jako mladý. Ale byl to obránce a když jsme se bavili jako co mu brání, nebo když jsme pracovali a tak dál, tak jako největší minutáž, to znamená nejvíc minut na hřišti většinou, fyzické testy vyhrával, když dostal příležitost, dával góly, ale nedostával příležitosti moc. Když jsem se optal, proč prostě jako to nejde, nebo respektive co vidí problém, říká, nedostávám přihrávky. Já nedostávám přihrávky. Takže cíl mám dostat se do NHL, ale nedostávám přihrávky. No ale jak já můžu ovlivnit to, že dostávám přihrávky? To za to můžou ti ostatní. Takže oni mi nenahrávají, moje tým. Tak jsme začali jít do toho kontextu, proč mu třeba nemůžou nahrávat. Takže bavili jsme se o tom, jako jestli o tom ví, nebo něco. On říká, já jim říkám, oni mi nenahrávají. Vždycky prostě, když je nějaká šance, tak bych mohl dostat daleko víc nahrávek, než dostávám, abych mohl střílet. A tak jsme říkali, dobrý, tak nezbývá nic na to, nemusíš se na to podívat jako tady, jako už terapeuticky. Jo? No tak jsme šli, zase toto už se bavím o té energetické kineziologii, tohle je konkrétně kineziologie, kdy se jako šlo do toho, že jsme zjišťovali v podstatě, jaká příčina v jeho minulosti může mít souvislost s tím, proč nedostává přihrávky. Jo? Na jednu stranu úplně iracionální jako jev. No a zjistili jsme, že když mu bylo, nebo respektive on sám jako si přišel na to, že když mu bylo asi 12 let, tak vlastně v tomto období tak jako jezdil vždycky na chatu za svým strejdou a se strejda nebo jako bráchové, to znamená jeho táta se strejdou tam vždycky pomáhali tam, nebo nepomáhali, ale dělali na zahradě a dělali těžké práce, nosili dřevo, házeli, štípali prostě a tak dál. A on v těch, já myslím, že mu bylo 10, a v těch deseti letech prostě on chtěl být strašně s nimi. On se úplně na to těšil. Ale rodiče, odpověď, nemůžeš být s námi, nebo respektive táta, on říká, nemůžeš, protože to je jenom pro chlapy a pokud nebudeš chlap a nebudeš makat, tak s náma nemůžeš. Takže seš slaboučkej, buď tady s maminkou, buď tady se ségrou a prostě, a on si musel rád ve světnici. Jo? A teď si vemte. Takže vlastně on zjistil, že to skoro 2 roky, než potom už vyrozal, už to šlo, tak vlastně brečel té mámě za těma oknama, že nemůže jít za tátou, protože je slaboučkej, protože je slabej. Střih, ten kluk byl největší dřič, co jsem viděl tehdy. Jo? A na základě tady toho uvědomění, kdy jsme to tam jako uvolňovali, ten podvědomý stres, tak on najednou mi volá asi týden po tom sezení a říká, Radime, já si normálně uvědomuju, že vlastně já přehlížím lidi, kteří nemakají. Že lidi, že když vidím ty spoluhráče, který mnohdy za prvé prostě si jdou občas na pivo, za druhé prostě jako na to, jako nedodržují tu životosprávu, už bych to řekl slušně. A já, pro mě jsou to prostě nuly. Pro mě v tu chvíli jsou to nefachčenka, pro mě v tu chvíli to nejsou profesionálové a já si vlastně uvědomuju, že prostě lidi, kteří nedřou, tak jsou pro mě, já jim pohrdám. Takže co z toho vyplývá? Že si vybral špatný sport, jestli měl být v kolektivním, že jo, a otcova rada by byla dobrá. Přesně tak, přesně tak. Je z něj dříč. Ale on vlastně pochopil, že on nechodí na ten zápas dávat góly, ale on tam chodí dokazovat, že je makač. Takže samozřejmě začalo mu docházet, že na tom hřišti dělá všechnu tu černou práci a v podstatě oni ho to, ti spoluhráči ho to nechávají dělat. No co víc, samozřejmě představte si, že já o vás budu mít mínění, že vy jste na fachčenka a že jste pod mojí úroveň, tak jak mi to budete dávat vracet, protože vy to budete cítit, že se k vám tak budu chovat, no tak mi asi nebudete nahrávat na góly.
Takže prostě on vlastně přišel na to, že tím, že mu byla po určitou dobu odpírána pozornost jeho otce, on nemohl být se svýma milovanýma, tak vlastně si vložil té hry, pro něho to muselo být tak silný, jako, nechci to říct trauma, ale tak silný prostě emotivní zážitek, že si uložil do svého podvědomí přesvědčení, do takzvaného takzvané společné integrační plochy tady do levé části mozku, kde si ukládáme naše zkušenosti, že v podstatě on se dostane ke svému cílu, jenom že bude dřít. A samozřejmě takhle začal pohlížet na své lidi. Takže výsledek, tohle pochopení ho strašně uvolnilo. A on najednou jako přestali mu ti lidi vadit. Pochopil, že každý začal má svoji cestu. A do kabiny úplatky. Tak, dá se tak říct. To znamená, najednou už to nebylo, vyjdete na pivo, vy jste nic. Najednou to bylo, OK, já jdu s vámi, dám si tam vodu, ale jdu si s váma pokecat. No a výsledek, opravdu, to jsem tam si uvědomil, v jakým kontextu až se dá pohlížet na to, abyste mohli ovlivňovat prostě to okolí. Výsledek, od té doby všichni pijou vodu a elektrolyty. Místo piva. Ale to by si teda člověk vůbec jako netyp, že to je až takhle jako rozdílný téma, že pracuji, kdyby to bylo trauma související s tréninkem třeba, že tak. V tréninku na mě táta řve z tribuny, že jako, tak mi to vlastně dojde daleko s nás. Ale tohle z toho... Tak a to je přesně ta energetická psychologie. To se bavíme o té kvantovce, protože všechno ovlivňuje všechno. A vy nevíte, co váš život ovlivňuje teďka. To téma může být úplně jiný, ale záleží, jaká je jeho frekvence na té vibrační rovině. Ty se k tomu dostáváš taky, předpokládám, dlouho. Není to jako, že si to otestuješ a za 5 minut máte, že maminka nebyla kinolog ani kineziolog a tak způsobila trauma, ale že vlastně můžeš hledat dlouho. Ale chápu, že ve sportu je to jasný, že tam se říká, že člověk si to může prohrát jenom hlavou. Ale ono to má teda přenos i jako na tu běžnou populaci. Akorát, že ten člověk, jak se mi se líbilo, že říkal, že vlastně můžeš pohodlně žít, že to je někde potlačený v podvědomí a že vlastně nevíš, že to ve skutečnosti ovlivňuje to tvoje každodenní chování. Ty teda přesně. Máš nějaký postupy, jak tohle testovat, i když třeba já nevím, co to je, a že třeba řekneš, aha, tak tady tohle ti úplně... Já dneska jsem si udělal pro sebe takovou jako rozdělu, nechci říct, že to tak jako, zní to tak jako kategorizačně, ale prostě lidi, když na dvě sorty, lidi, co se diví, a lidi, co už se přestali divit. Ještě má takovou, jako, že lidi, kteří se ani nediví ještě, jo, ale víceméně ta největší většina je lidi, kteří se diví, protože logicky jsou věci, které nejdou racionálně vysvětlit a z mého pohledu to jde racionálně vysvětlit, ale musí se opravdu začít bádat tady v té oblasti té kvantové mechaniky. Jinými slovy, ve chvíli, když vám řeknu úplně typický příklad, ve chvíli, kdy rozumíte prostě, jak funguje jako energie z hlediska vibrací, kdy víte, co to je frekvence, kdy víte, jak se prostě, jak funguje vlnová délka, když víte, jak se tady ty věci měří, když se o to zajímáte, dneska už na to spoustu jako přístrojů, kde se to dá jako měřit skrz jako mozkové vlny a tak dále. Proto samozřejmě taky nějaká vibrace, jako které a dneska už na to spoustu, ale z velké části to hodně spadá do oblasti právě té alternativy. Proto samozřejmě je to ještě pořád, jo, ať už se bavíme o homeopatii, ať už se bavíme o v podstatě všech tady těch metod energetické psychologie, jaký je ten název, tak to pořád je to alternativa. Ale samozřejmě, jak se říká, ateista je člověk do prvního nebezpečí v letadle, tak stejně tak to z mého pohledu to platí prostě tady v tom, ve chvíli, kdy člověk se přestane divit, tak se začne teprve otevírat tady těmhle věcem, nebo když se řekněme rozhodne, že se chce přestat divit. Představte si jako úplně jednoduše, kolikrát se vám za den, možná za týden, nevím jak často se vám stane to, že na někoho pomyslíte a on vám zavolá, nebo ho někde potkáte. A teď je tam takový to typický, ježišmarja, teď jsem na tebe myslel. Tak to je náhoda. Jo? Člověk, který se diví, tak jsou to náhody. Člověk, který se o tady ty věci zabývá a zajímá, tak to není náhoda, protože se to dá vysvětlit přes vibrační frekvenci. Dá se to vysvětlit s tím, že třeba jako, když se mluví o telepatii, nebo se mluví o intuici, nebo se mluví o jasnozřivosti. To jsou normální neurologické funkce, o kterých se ale samozřejmě neučí.
protože to jsou věci, které jako právě se řeší tady v té alternativě. To vlastně, kdyby málo kdo třeba ví, že telepatický hrbol, nebo respektive je funkce, kterou my snímáme vlastně vibrace, takže když intuice je aplikovaná telepatie, takže vlastně a teďka intuice je funkce mozku, která souvisí s myšlením, když to telepatie s cítěním, takže vlastně vy telepaticky snímáte vibrace toho člověka a intuitivně je překládáte do obrazu. A teďka jde o to, že vlastně pokud jste naladění a jste v vyklidnění a něco se někdo třeba, já nevím, na vás pomyslí a vezmeme, že všechno kolem nás je kvantové pole, které prostě zase je krásně, pokud se o to zajímají, je to vysvětlitelný, ale musí s tomu člověk být otevřený, tak vlastně vy akorát nasnímáte vibrace toho člověka, který zrovna je na vás napojený. Ale člověk, který se diví, si řekne, jo, to je náhoda, teď jsem na tebe myslel. Člověk, který se nediví, řekne, aha, teď jsi mě napad, kde tě potkám? A zbystří. Jo? A nebo prostě vám zavolám, jim řekne, jo, ty jsi na to myslel. No já vím, proto ti volám. Jo? A co bylo dřív, to, že tě to napadlo, nebo že on byl zrovna ve městě? A tam jsme přesně o tom. A to je vlastně, to je zákon, jeden z těch zákonů kvantové mechaniky, co bylo dřív, vejce nebo slepice. Jo? Protože ještě jenom to dořeknu, jak když si představíte, že máme úroveň plynu, máme úroveň kapaliny, to znamená plyn, myšlenka, kapalina, pocit a hmota je vlastně naše fyzické tělo, naše jednání, tak co rozhodne, jak se cítím? Když budu na něco myslet pěknýho, tak logicky to bude následovat příjemný pocit na úrovni kapaliny. Ale když se budu příjemně cítit, logicky to znamená, že na něco příjemného myslím. Protože to všechno je jedno. V kvantové mechanice se tomu říká superpozice. Prostě můžeš jít jako oběma směrama. Pořád, protože je to jedno a to je vlastně to, co se nedá, buď se to dá vysvětlit tak, že to člověk zažívá a cítí. Typu jdu si zaběhat a... Například přes tělo, tam zase přes tělo zvedám energii, které se začnu dobře cítit a logicky, když se dobře cítím, tak směřu pozornost na něco, co se mi líbí. Představu si pěkný věci, nebo respektive přemýšlím o něčem, co mi dělá dobře. Jo? A teď jde o to, že v okamžiku, kdy člověk, jako buď člověk k tomu přichází tak, že něco zažije, jinými slovy dostane doporučení třeba na nějakého člověka, který s ním udělá opravdu nějaký třeba, on se to v té naší řeči říká odblok, jo? Že vlastně uvolní nějakou emoci. Já jsem takhle, toto se třeba stalo mně, kdy já jsem v roce 2006 měl velmi jako, řekněme, byl jsem pod velkým tlakem a nezvládal jsem to a víceméně jsem úplně jako v té roli takového oběti, že nevím, co s tím mám dělat, že mi ubližováno. Já jsem šel tehdy za člověkem, který potom dlouho jsem s ním jako byl v kontaktu, tak ten mě během 3 hodin tak očpuntoval, že já jsem potom si pamatuju, jak já jsem byl svítil úplně měsíc, protože mi to vysvětlil racionálně a já jsem racionálně ještě u tohoto emocionálně mi to uvolnil. A já jsem v podstatě tím pádem to udělal bzd, přišlo to uvědomění a já jsem měl úplně, řekněme, svět byl najednou barevnej. Jo? A teď nevím, jestli jsem se nezaciklil, protože jsem trošku odběhl. Jakub se ptal vlastně na tu jako metodu, nebo jestli se to dá nějak, dá se to jakoby třeba ta aplikovaná kineziologie? To je něco, čemu se věnujete vlastně i s Mariánem Jelínkem, když přednášíte? My s Mariánem na to jdeme, každý máme jiný názvosloví, samozřejmě jasně. Každý spolupracujeme, ale každý na to dáme jinak, jo. Ale víceméně to je jak s matematikou, jo. Ve chvíli, kdy prostě rozumíte základním principům, tak potom je to, každý si na to akorát dojde jinak, jo. Takže to je právě na tom to hrozně pěkný, jo, že prostě můj klient není tvůj klient není můj klient, jo, a nebo v tom čase. Jo, tak jak já prostě si pamatuju, jak jsem třeba takhle, jako jsem se strašně uvolnil kdysi, když jsem pochopil, jak funguje konkurence, že konkurence v podstatě na téhle bázi neexistuje. Protože člověk, teď se bavíme třeba o tady služeb, jo, to nejdem na firemní rovinu, ale jdeme třeba na rovinu služeb, tak vlastně člověk, který je připravený slyšet tohle v tuhle dobu, tak bude k člověku, který na tom má ten danej jako vysílač, to znamená tu danou mluvu, tu danou energii, takže prostě člověk, který zrovna jako se mu líbí to, jak mluvíš ty, jak vypadáš, jak to stělesňuješ, tak samozřejmě od tebe to bude slyšet daleko jinak, než zase od někoho jiného. Ale zase se do určité doby dostane do nějaké pozice, kdy si třeba řekne, hele, to už mi nedává smysl a jde hledat dál.
Jo, takže víceméně v čase se ti lidi potkávají a prostě jestli v tuhle chvíli je to o tom, že na tu touhle metodou nebo touhle metodou, jo, zase je to pořád o hledání a o neustálém rozšiřování kontextu toho mého pochopení. Takže zpátky, abych se vrátil té otázce metody, těch metod je mraky. A teď je jenom o tom, jestli prostě ta metoda v tom daném čase s tebou zarezonuje nebo ne. Jo? Ale problém dnešní době je, že prostě z mého pohledu zase, že těch informací je tolik a lidi jsou odpojení sami od sebe. To znamená, dávají daleko více váhy tomu, co se říká venku, než to, co sami cítí. Tomu taková pěkná věta, že jazyk byl vyvinut proto, aby zamaskoval pocity. Aby se zamaskovaly pocity. Jo? A to se zase bavíme ve chvíli, kdy člověk má energii, kvalitu energii na prvním místě a dokáže si ji napojit vlastně na tu logiku, že ji dokáže spojit se svými pocity. Tak kdy je člověk šťastný? No, kdy se cítí šťastně. Kdy je úspěšný? No, kdy se cítí úspěšně. Jo? To je takový ten odklon od toho, my s tím dost bojujeme, že evidence-based. A jako dost často pak říká, no jasně, on když tomu nerozumí, tak furt musí číst nějaký ty studie a stejně bude jako navždy ztracený a ten fenomén té dnešní doby jakoby všechno měřit. Mně přijde, že dneska je třeba v tom zdraví, mají všichni, já nevím, Fitbit, Oura Ring a tak dál, ale a furt jako měřej tohle, no a zároveň třeba nezvládnou takový ten elementární pohyb jako za ten týden. Ale furt měří něco, jo? Že vlastně to kolikrát nedává smysl a až je to jako přijde jako přehnaný, že to lidi to potřebuje extrémně furt vědět nějaký čísla. Bojuješ taky ty s tím, jako že to potřebuješ furt racionálně vysvětlovat? No, a nebo lidi řeknou, jo, chápu, v pohodě. Záleží, jak je člověk samozřejmě naladěný a jakou má, představ si, že půjdete do posilovny a budete chtít mít cíl třeba se jako vyrýsovat, změnit postavu, zhodit, prostě být nějak jako vypadat dobře. A přijde za váma člověk 150-kilovej s koblihou v ruce a bude to trenér, který vás to má naučit. Jo? Co je podmínka toho, abyste ho poslouchali a abyste mu věřili? No proto se mi to líbilo, jak jsi mluvil o tom citu, že až tak moc úplně nezáleží, co říká, jak to formuluje, ale ve finále já se hodně orientuju tím citem. A pak dokážeš přečíst, jestli to je dobrý člověk, jestli ty názory, jo, kolikrát tak. Něco ty víš, co chceš říct, ale řekneš něco jiného, ale ten člověk musí cítit. Takže tak, mě to dává jako velký smysl, dokážu si představit oba scénáře, že to může být dobrý trenér, kvalitní, může to být bývalý olympionik a teď si prochází nějakým obdobím, kdy z jeho genem se vyprasil na 150 kilo, ale prostě je to silově disponovaný člověk, takže může mít jako skvělý rady na vzpírání klidně. Tak, jo, ale rozumím tomu, jak to myslíš. No. A to je přesně tak. Teď si představte, že tohle bude člověk, který bude mít za sebou třeba 5 mistrů světa, které vychoval. Jo. Tak vlastně ten člověk, tak vy k němu přijdete a dáváte na tu referenci a nekoukáte na to, dáváte na to, že mu prostě věříte, protože za ním stojí výsledky. Jo? A teď si představte, kdyby tenhle člověk ještě navíc jako byl obrazem, jak vy chcete vypadat potom, tak už vůbec nepochybujete, protože víte, že to, co aj dělá, že to aj stělesňuje. Ale je to jenom zase, ale není to ta podmínka. Takže zpátky k těm číslům. Jo? Já jsem v podstatě, když se to tak vezmete, tak jako tyto alternativní formy, tak jako ať už se bavíme o všech tady těch jako je kineziologie, regrese, jako je EFT, nebo prostě různý tady ty všechny, co spadají tady do této oblasti, tak samozřejmě často je tam ten hlavní problém, že to dělají prostě lidé, kteří jako nemají za sebou hmotu. Jinými slovy, jsou to lidi, kteří prostě už ta hmota není, buď nikdy nebyla, nebo pro ně není důležitá. Takže spadá to do takové té oblasti, nejčastěji se to vždycky hodí do toho EZO, že? Do toho názvu EZO. A ve chvíli, když si řeknete EZO, tak to automaticky je něco, jako nemá to pozitivní komunikaci, konotaci. Asi jako výživář. Jo, přesně. Jo? Ale v okamžiku, kdy vám tyto věci začne vykládat někdo, za kom ty výsledky jako stojí, to znamená, když vám to začne vykládat někdo, kdo prostě opravdu vidíte za ním ten track record, jak se říká tady tou mluvou, tak samozřejmě, tak jako pak mu to věříte úplně jinak, když neběhá v batice a v podstatě je to jako, nemá, jo, takže ty čísla jsou důležitá, jo, stejně jak to, že to musí být rovnováze, já vždycky říkám, protože tím, že já se třeba pohybuju hlavně v
jako hlavně v oblasti prostě lidí, kteří jdou po té hmotě, to znamená jako lidi, kteří jsou v tom výkonu, potřebují ty výsledky, a to je, a výkon je otázka hlavně levé hemisféry. A levá hemisféra je racionální. Takže pokud vy se pohybujete, prostě, nebo tyhle lidé se pohybují 90, se říká přes 90% času v levé hemisféře, tak samozřejmě pokud s nima chcete mluvit, tak potřebujete i tímto jazykem s nima mluvit. Jinými slovy, potřebujete dát, když to řeknu, 9 racionálních argumentů a jeden iracionální, jinak to nepobere. Ve chvíli, kdy budete mluvit pade na pade a budete 55krát prostě použijete něco kolonka EZO, tak v podstatě v tu chvíli ten člověk se odpojí okamžitě. Já si třeba pamatuju tady toto, kdy se mi stalo, když já občas, ale pravidelně přednáším prostě každý rok v manažerských programech talent management. Kdy vykládám vlastně, co je potřeba pro to, aby jak pracovat s talenty, jak vlastně člověk, když je na té své cestě a dokáže být čím dál víc napojený na sebe, tak o to víc potom dokáže používat to vlastně, co je ta jeho genetická výbava a tak dál. A jednou jsem, ještě když jsem tady nad tím se nezamýšlel, tak jsem párkrát hodil slovo ezoterika. Jo? A teď jsem viděl na těch manažerech, jak prostě se okamžitě oči v sloup a jak se odpojují. A ono stačilo zaměnit slovíčko ezoterika za slovo spiritualita. A ty oči v sloup byly najednou o polovinu méně. Protože v tu chvíli, když si řekne spiritual, že to je v podstatě, ještě to má člověk spojený s angličtinou a teď vidí ty, jako to, že to spirituální bere, že to nějak tak jako patří, nemá to ten ocas té batiky a těch korálů, tak v podstatě v tu chvíli se z toho stává, jako ten člověk jako obchází to, ten jeho systém přesvědčení. A to je to stejné to ratio. Pokud chci přesvědčit výkonově orientovaného člověka, aby něčemu věřil, no tak samozřejmě s ním musím mluvit racionálním jazykem, protože výkon je o ratiu, že? A vy ve chvíli, kdy se pohybujeme ve vrcholovém sportu, tak prostě ten člověk je tak jako vrcholový sport je o ratiu primárně, které drží tu techniku a drží v podstatě ty dovednosti, ale ve správný moment mít pořád jako kontakt s tím timingem a s tím jemnocitem. Jo? A vlastně, a to je to, co dělá potom ten mix toho úspěšnosti. Zase berte to jako můj nějaký, jako kam jsem si došel. Mě teda, když jsi u toho výkonu, tak nebo může to být výkon, ale zároveň nějaký třeba řešení problému, tak bych ty lidi rozdělil jako na dva. Jedny, že prostě, hele, je problém, jdu ho vyřešit, já jenom nevím, jak moc to bude náročný, jak moc to bude složitý, jak dlouho to bude trvat. A druhý, a vlastně jako, že cítí, že to mají ve svých rukou. A potom jsou ty druhý lidi, kteří točíme se kolem jako genetiky profesně a to vždycky je prostě, no to mám v té jako genetice, jo. Ale pořád vlastně, OK, tak v genetice třeba já to mám tak, že nebo vím a tím jsem si prošel do 19, že já nemůžu být proficyklista, prostě není jako možný, nejsem na to vybavený, a zároveň to jako neznamená, že nemůžu ujet s těma profesionálníma cyklistama nějaký trénink. No a vlastně pak teda, k čemu jsem chtěl dojít, ta druhá část lidí, a ty furt jsou v nějaký jako oběti, stěžování si a tohle z toho. Je to teda na základě toho podvědomí, co se jim jakoby dřív stalo, protože vlastně ten člověk nepřijde a neřekne vlastně, hele tyjo, tak pojďme tady něco, nebo já nevím, nemáš na někoho kontakt, s kým bych to mohl probrat a tak, ale on jim vidí ty problémy a když třeba jako nadhodím, hele, již tak on tady člověka, jakože, ať už to je na výživu, na kohokoliv, dá se tohleto řešit. A stejně vědět, že vlastně jakoby nechtěj, tak dá se to nějak z tvýho pohledu uchopit, jakoby čím to je a proč to rozdělení, všichni to asi vidíme, že jo? A můj pohled je, že to je nedostatek životní energie. Jo? A v podstatě nikdo není oběť. Můj pohled. Takže ve chvíli, kdy prostě člověk se staví do té role oběti, tak je to v tom, že zrovna nemá kvalitní energii. Protože má pocit, že se mu ty věci dějí. Jasně, že se mu dějí. Protože prostě, jaký je pocit, tak se to děje. Ale v okamžiku, kdy člověk se stává odpovědným, kdy na toto má odpovědi. A v okamžiku, kdy já si uvědomím a mám odpověď na to, že vlastně, a zase, všecko to závisí na tom, jak já moc jsem otevřený tady pro ty věci. Protože když se zeptáte lidí třeba, jestli věří v Boha, tak naprostá většina vám řekne, ne, to sem netahej,
Já věřím v něco jiného, ve vesmír, v univerzum, v nějaký jako zdroj, ale v Boha nevěřím. Jo? A proč to tak je? No protože slovo, tohle slovo má konotaci, okamžitě si lidi představují církve a kostely a automaticky to berou jako, že prostě jsou součástí něčeho a v tu chvíli se zavírají automaticky. Ale když se tohle dá pryč a vezmeme, že prostě slovo Bůh je obecně Bůh, je pro něco, co nás na to přesahuje a něco, co vlastně nás jako kdyby udržuje v pokoře, protože vlastně já, když něco dělám, tak já mám vlastně ve své moci jenom 50%. Druhých 50% je okolí. A ve chvíli, kdy já mám těch 50%, se snažím dělat nejlépe, tak to je vlastně, to je to, co já jediný můžu ovlivnit. A to je svoje vlastní vnitřní prostředí, svoji pozornost. Já vám řeknu příklad, který mi tam teďka skáče, praktický. Já jsem dělal jednou takový jako manažerský trénink, kde jsem tady ty věci vysvětloval a byl tam jeden takový jako vysoce postavený manažer, ale jako už jako zkušený chlap a byl to bývalý bodybuilder. No, a opravdu taková hrana. A on mi říká, Radíme, já ti na to řeknu přesně příklad, protože tohle já jsem pochopil ve svých, já mi říkal, 24 letech. On říká, já vždycky jsem chodil na soutěže a ty soutěže já jsem prostě trpěl. Já jsem předtím se několikrát, prostě jsem běhal na záchod, já jsem nespal, já jsem si to fakt otrpěl, protože jsem si to neužíval, protože prostě jsem byl křečovatý, to vždycky to nějak dopadlo. A já jednoho dne jsem se na sebe jako kdyby podíval do zrcadla a říkám, jako jak to chci, jako jestli tohle chci trávit. A říkám, ne, já to udělám jinak. A dal jsem si jiný cíl. Ne vyhrát, ale to, co můžu ovlivnit já. Já jsem začal chodit na ty soutěže s tím, abych byl lepší, než jsem byl předtím. Protože to jsem dokázal ovlivnit. Přístupem, disciplínou, v podstatě mým fokusem. To jsem měl, svoji pozornost jsem měl ve své moci. Jinými slovy, já jsem začal pracovat na tom, abych od každé soutěže byl po každé lepší a lepší, než jsem byl na té minulé. No a najednou jsem si to začal užívat, protože jsem věděl, že to mám ve svých rukách. To, že jsem ze začátku nevyhrával, mě přestalo vadit, protože já jsem začínal porážet sebe sama. Já jsem se začal zlepšovat. No a najednou se to překlopilo od jednoho momentu, jsem začal být na bedně a najednou tím, že jsem pořád držel tu disciplínu a pořád jsem se zlepšoval sám nad sebou, tak jednoho dne už nebyl nikdo lepší než já. Je to teda tím, že soupeři jsou stres, rozhodčí, jak se na ně budou dívat, vlastně jsou stres, když to tadyhle to je to, co mě jako nabíjí, nebo čím, jak se mu to vlastně stalo? No stalo se to tak, že on pochopil, že vlastně jediný, co může ovlivnit, je jeho jako vlastní přístup k sobě samému. Jo, ten pohled na tu věc. Přesně, jediný, co máme pod kontrolou, je pozornost. Protože ty můžeš se snažit, jak chceš, když budu třeba, já nevím, obchodník a budu chtít prodat, tak samozřejmě ty budeš klient a já si budu myslet, že budeš chtít koupit, tak já samozřejmě budu kolem tebe dělat tanečky a budu prostě budu se natřásat, budu skákat po hlavě, odrážet se ušima, ale prostě to rozhodnutí si koupíš je na tobě. Ale ve chvíli, kdy mým cílem bude udělat maximum, co je v mých očích možný, podle mého nejlepšího vědomí a svědomí, tak já nemůžu udělat nic špatně. Protože já můžu udělat to nejlepší, co v té dané chvíli umím. A to, jestli ty koupíš nebo nekoupíš, tak vlastně to už je tvoje rozhodnutí. Ale já maximalizuji ty šance, že to uděláš. A protože já mým cílem je udržet svůj vlastní výkon v téhle pozici a nejsem závislý na tom výsledku, jestli ty koupíš nebo nekoupíš, tak je to jenom otázka času, než začne zvyšovat ta četnost těch, co ty koupí, protože já budu ten nejlepší prodejce, nebo ať to nazveme jakoliv, který prostě to dělá od srdce, dělá to, protože jeho cílem je se neustále zlepšovat. Jasně, takže vlastně to práce se stresem, bych to jako nazval. Mě to, co říkáš, mi to... Spíš přijde to, čemu věříš. A mě tam napadá spousta věcí, jako asi bude záležet, jestli tenhle ten soutěžící už byl blízko té bedně, anebo jestli byl úplně na 30. pozici, tak potom soutěžíš sám se sebou. Když jsi blízko, tak ten stres je větší. Když už byl prodejce, který hodně prodával,
a teď si párkrát neprodal, tak ten stres je větší, takže řekl bych, že naprosto přirozeně každý se chce zlepšovat a tak jako to není nic překvapivého. Spíš bude zajímavý, jak pracuješ s tím, abys ty lidi přesvědčil, že mají být vlastně takhle prostoduchý, že si jako mají vlastně věřit, jo, takže já jsem potkal spoustu sportovců, jejíž devíza byla to, že neměli nejlepší sílu, rychlost, vytrvalost, přesnost a to, ale byli úplně vlastně prostoduchý a tím pádem měli extrémní vlastně důvěru ve svých schopnosti a stávali se jako v lepší verzí sami sebe, jenom díky tomuhle a pochopil jsem, že to je vlastně něco, čemu se ty věnuješ, protože u toho sportu mi to přijde, že to je nejvíc markantní, že to je nejvíc vidět. Tam to změříš hlavně. Tam jako přesně tak, takže já si myslím, že těch příběhů musíš mít strašně moc a mě vždycky zajímalo, jak se k tomu dostal. Podle mě si začínal jako sportovec, jako trenér a vlastně zjistil si, že ti to kazí práci, ta hlava jako těch svěřenců, dalo by se to tak říct, a že vlastně takhle se postupně dostal k tomu, že to není jenom o rychlosti, o síle, o přesnosti a tak dále, ale že vlastně musíš pracovat s něčím, jak ty říkáš, jako vlastně EZO a přitom to má úplně stejný principy, který dokážeš pak popsat a už jenom hledáš ten jazyk, jak to popsat a s jedním rezonuje kvantová mechanika, s jedním rezonují jednoduchý prostě přesně, příměry přesně. A tak dále a ty seš dobrý v tom, že to jako velice, nebo řekněme, že máš velkou úspěšnost, že to dokážeš trefit na toho člověka. Druhá věc je, že máš nějak nastavenou anténu, jak jsi říkal, takže už si tě hledají lidi, kteří na tebe slyšejí. Velmi zajímavě to popisuješ, jo? Jako souhlasím s tím, hele, já jsem měl jedno obrovské jako štěstí, že já jsem vlastně ten vrchol v tom svým sportu zažil velice, velice brzo. Mě bylo 25, že já jsem prostě 3 roky jezdil v podstatě se světovou legendou, takže já jsem jako v 26, když Martina jsme se jako se zranila a řekli jsme si, že prostě ona neví, jestli bude dál pokračovat, už neměla důvod, proč, tak vlastně já jsem už tam nebylo kam jít. Jo? To by bylo 26? Mě bylo 26. A byl jsi jako tenisový kouč? Byl jsem tenisový kouč. Martiny Hingisový. Tak, Martiny Hingisový. 3 roky. No, s nějakýma přestávkami víceméně po dobu 3 let. A to bylo ona, kdy byla na špičce. A ona, to byla její druhá kariéra, byla pátá na světě. Ale co bylo jako... Takže ten stres byl extrémní. Extrémní. Já jsem v podstatě jako mě bylo 26 a na tomhle levelu jako o tyhle hráče se starali lidi, kteří bylo 40 a vejš. Jo? Takže už to všechno viděli, už to slyšeli, jo. Prostě už to znali, věděli, jak to chodí. Já jsem se všechno učil. A když už jsem tam byl vlastně ten druhý rok potom na těch stejných turnajích a tak dále, tak vlastně já jsem najednou zjišťoval, že to už jsem viděl, že to už je super, že tady už jsem byl a tak dál. A já jsem to zrovna nedávno jsem to vykládal jednomu známému, kdy prostě on se mě ptal, proč jsem toho nechal tehdy, protože já říkám, protože tam nebylo kam vejít. Jako mě bylo 26 a v podstatě ta šance, kterou já jsem měl, že jsem mohl jezdit opravdu jako s někým, kdo byl v 98. nejlépe placený sportovec světa a prostě ještě ta Martina měla, nebo má pořád, ale tehdy, když jsem s ní měla extrémní charisma v tom, že prostě když byl nějaký, řekněme, sponzorský večírek nebo něco, ona vzala mikrofon a všichni se srdečně smáli. Jo, že to nebylo takový, chci světový mír a děkuji fanouškům, děkuji tady, děkuji sponzorům a prostě všechno, ale ona prostě tam házela vtipy, dělala si z nich srandu a byla hrozně přirozená a prostě, takže ona byla hrozně žádaná. Když jsme zrovna spolu třeba byli v tom 2006, tak byla v leden, byla nejvyhledávanější pojem na Google. Takže si představte tu pozornost, kterou na nás, mě bylo tehdy 25 a já jsem v podstatě jsme byli dva tam, jako prostě byl jsem její první člověk, který se o ní staral a víceméně já jsem to vůbec jako nedával, jo, ale na druhou stranu jsem viděl, jak ona prostě pracovala, jak ona jako v tréninku prostě, to třeba jsme dostali hráčku, bylo to 2-6 a pak přišla ta stejná hráčka, se nás vylosovala do prvního kola, bylo to 6-1 pro nás, jo. Jakože úplně otočka, prostě najednou ta hráčka šla výkon dolů, Martina nahoru a tak nějak se jako fungovalo. Ale tím chci říct, že prostě když jsme to ukončili, tak já jsem v těch 26 letech dostal nabídky, ale to byly všechno hráčky prostě 50 na světě.
což jako to je, když lítáte první třídou a pak máte jezdit Economy Plus, tak jako to se vám nechce, obzvlášť když prostě tomu opravdu obětujete jako hodně, hodně, tak prostě tak jsem se tehdy usoudil se vrátit do Česka, prostě dodělat si školu a začít, a hlavně už mě zajímaly tady ty věci, jo. Už to bylo takový, že prostě ten jako fokus prostě v těch klapkách, jak mají ti gladiátoři, to jsou gladiátoři, že ti všichni sportovci chodí prostě do arény, takže tak to už to šlo. Už nebylo kam jít, takže proto byl jako důvod, proč jsem se dostal potom tady k tomu, protože tady vlastně tahle oblast je nekonečná. Jo, to je prostě pořád se dá člověk rozvíjet. V tom tenisu tam máte prostě pár hráčů a když nemáte tohodle, tak musíte dva, tři, musíte čekat na dalšího, který prostě má smlouvu, jo, a vy můžete dělat se rozkrájet a prostě a nic. Bylo to teda, že ty si chtěl vlastně porozumět, proč jednou jí to jde a druhý den vlastně vůbec. To byl jeden z hlavních důvodů. Proč jako, ale hlavně já jsem to tehdy zažíval na sobě, kdy prostě já sám, no, jo, jsem třikrát do měsíce tím, prostě měl horečky, jako laboval a tak dále. Obrovský stres a pomohl ti nějaký ten tvůj mentor vlastně. A tehdy můj mentor, který prostě, s kterýho jsem potkal, tak prostě já jsem zažil jako vyloženě, co to znamená opravdu jako se trefit hřebíček na hlavičku. A to bylo to, co jsem tam zažil. Jako kolik to bylo jenom? Kolik bylo tomu mentorovi? On je 18 let starší jak já. Jo. Takže prostě jako zkušený borec tehdy a vlastně ten mě tak jako zasvětil tady do těch věcí. A víceméně potom jsme se dostali prostě do toho, že jsme jako spolupracovali delší dobu, ale víceméně tam už jsem to jako se učil překlápět do té biznisové roviny, do té a k tomu začala ta kineziologie, jo, ty konstelace, což vám dává jako daleko větší kontext, když zjišťujete, že vlastně máte metody, kterými můžete jako kdyby čistit si život od početí jako na to, a pak máte metody, kdy můžete v podstatě čistit vaše generace. Jo. A teď co to znamená čistit? Jo? Protože já jsem slyšel spoustu názorů takový soustřed se na současnost a netahej minulost, nebabrej se v minulosti a tak dál. No jo, ale představte si to, tak jak já se na to dívám, představte si, že životní energie, ten kanál nám jde přes generaci matka, generace otec, teď vlastně jsme počatí, teďka máme dětství, máme dospívání, máme dospělost, teď máme nějakou tu současnost a máme budoucnost. A pokaždé, kdy my zablokujeme nějakou prostě, jako řekněme, nemáme vyřešenou minulost, tak nemůžeš, když o tom nevíš. No jasně, ale prostě, když se stane něco takového, co jsem tady nastíňoval s tím triviálním příkladem toho psa, tak se stane třeba to, že vlastně to, jak kdybyste si vzali, že do toho řečiště hodíte velký balvan. No tak ta řeka poteče dál, ale už je tam ten balvan. Jasně. A vlastně to čistění si tady těhle jako věcí, tak vlastně jak kdybyste odhazovali ty balvany. A co se stane, když začnete čistit to řečiště? No tak začne proudit víc energie. A když máte víc energie, tak automaticky máte víc síly pro budoucnost. A rychleji ti doteče voda, neblázni, ty ho nevodohlazují těch kamenů. No ale jste v tom proudu, jste dál. Jo. A tam se dostáváme třeba k tomu velmi zajímavý téma a samozřejmě takový velmi kontroverzní, protože ta dnešní doba, jak tady máme spoustu té technosféry a to elektrosmogu a prostě všechny tady ty věci, co čím se zabýváte vy chlapi a víceméně hlavně toho stresu a toho jako ega, toho přesvědčení, tak víceméně a to, co se děje samozřejmě kolem, tak samozřejmě s těma ty lidi strašně vyčerpává tu jejich pozornost. A člověk, který v dnešní době na sobě nepracuje, tak to bude mít sakra těžký. Sakra těžký, protože dneska, jestli a teď zase, jo, je to můj názor, takže dávám tady disclaimer, ale jestliže prostě vytvořit si rakovinu trvalo, dříve to bylo 10 let, 10, 20, 30 let, tak dneska jsou to 10, 5, 2 roky. Jo, že víceméně, jo, to je vlastně, když něco začne na úrovni mentální toho plynu, Vy to nevyřeší, to znamená, kysele přemýšlíte, máte špatně nastavenou pozornost, vznikají tady to, tak se to přesouvá na úroveň kapaliny, což je vlastně podvědomí, tam to leží roky, roky nás to ovlivňuje pouze, když to tak vidíme a tak dál, zase vytrženo z kontextu. No ale je tam ještě jedna rovina a to je rovina hmoty, neboli rovina těla. A vlastně to, jak se to přesune na rovinu těla, tak tomu se říká psychosomatika. A pokud s tím člověk něco chce dělat, tak potřebuje i ten zpětný chod.
potřebuje si vlastně čistit ty věci tak, aby to zvědomoval, aby to dostával do té vědomé roviny. Tohle mi je všechno jasný, to je nespochybnitelný, pokud to někdo spochybuje, tak si doplní vzdělání, to je jasný. Mě spíš zaujalo, co jsi říkal, že je to mimo tvoje dětství, to znamená, nestalo se to ve tvém životě, stalo se to tvý babičce a tebe to ovlivňuje. Tak. A tohle tam se pro mě dostat, úplně, tak. Takže tam hledám ty souvislosti, protože to už by bylo jako absolutně mimo tvojí tak. kontrolu. A tam no. To je zajímavý, protože asi jako hledat, co si z toho dětství vybavíš, nebo ti to ještě řeknou rodiče a fakt jako potvrzu i sám, že pak kolikrát něco se zeptáš poprvé ve 40 a řekneš si, jo, tak jasný, to dává smysl a řekneš si, fajn, tak jdeme opravovat, vypadá to, když jsou mi 4 roky a je ti 40, jo, ale pořád je něco jako, co máš, co se dá si řešit, ale ty jsi zmínil, že vlastně je to možná ještě jako komplikovanější, tak tam máš nějaký svoje kazuistiky. Co jsi řešil v praxi? Tady se dostáváme do tématu rodinných konstelací. Protože to je vlastně metoda, která je tady už zase, je tady x desítek let, ale samozřejmě spadá do takové té vyšší dívčí, tady to té prostě alternativy. Dneska spoustu lidí s tím má zkušenosti. Hmm. Takže dneska to není. Já teda mám, jako na poprvé je to šílený. A no, a ty už nad tím nějak člověk jako nepřemýšlí. Nesmíš, to nevymyslíš. A ty s tím máš dobré zkušenosti, jako praktické výsledky. Tak, já s tím pracuji samozřejmě, tak jak začíná všechno, tak začnete napřed sám ze sebou pracovat. Zaujmou tě výsledky, tak to zkusíš a zjistíš, že máš taky, takže... Tak, a dokážeš nám to nějak popsat? Jako máš nějakou svoji hypotézu? Já budu mluvit ze své praxe, jo? To znamená, tak jak to je moje pochopení, zase ať si každý vybere, jestli tomu bude věřit nebo nebude. Každopádně dneska prostě mám za sebou už jako řekněme 8 let intenzivní práce, jak na sobě tady v tom, tak hlavně samozřejmě s klienty. Ale teďka, aby člověk pochopil ten princip, o co vlastně jde, takže všechno začíná tím, že prostě pro člověk, když se řekne slovo energie, tak jako se nezavře. Jo? Ve chvíli, kdy tohle má člověk otevřený, tak pak se dá do těchto věcí bavit. Jo? To znamená, to je základ, pokud se nedíví, pokud se nechce dívit. Takže pokud se takhle budeme bavit, tak samozřejmě si můžeme podívat, a to je zase nějaká jako moje jako hypotéza, že vlastně ten náš život, jako kdyby je tady nějaký jako přesah, který můžeme jít úplně do té spirituální roviny, to znamená, že jsou tady nějaká jako téma nějak duše, a pak jsou tady témata, které už se týkají hodně jako třeba těla našeho fyzického a našeho prožitku, našeho vlastního života, což je vlastně početí dál, a to jsou ty věci, které jsme tady řešili třeba s tím psem a tak dál. To znamená, pokaždý, když zažijeme nějaký trauma, ať už je to rozvod rodičů, nebo v podstatě nějaký jako těžký úraz, nebo nehodu, nebo tak na rovině jako té nevědomé, pokud se s tím aktivně nepracuje, tak se to ukládá. Jo? Ale pak samozřejmě jsou věci, a to je to, na co se ptáš ty, že tady třetí rovina, a to je, že my geneticky ty věci dědíme v naší jako genetické výpavě. A tomu se říká epigenetika. A teďka jde o to, že když zase vezmeme, že kanál vlastně naší energie se skládá, vlastně jde přes jako řekněme nějakou spirituální rovinu, ale současně jde jako ze zadu, to znamená z našeho rodu, tak máme otec, matka, jeho rod, za námi je vpravo je jeho rod, levo je matky rod. No a samozřejmě ten rod má nějakou svoji prostě jako zátěž rodovou, se tomu říká. To znamená, vemte si, že prostě se třeba stane, že já nevím, 2-3 generace zpátky, třeba pradědeček, se tam něco stane třeba. Spadl z koně, pojďme. No, to jsme takovým, ale třeba můj pradědeček jako skončil v koncentráku a tam jako, jo, takže vezmeme opravdu jako tvrdý téma, jo. A teď si vemte samozřejmě, co to všechno, jaký to má dopady na tu rodinu, jaký jsou tam extrémní zátěže, jo. Co se vlastně musí tam jako všechno jako stát. Jenom si to racionálně představte, že vám prostě jako, že je válka a prostě přijde a přijde pro vás gestapo a prostě odvede vám manžela, jo, což se stalo mojí praprababičce. Jo, protože prostě někde vylepoval plagáty a byl odboj. Už měli děti mojeho dědu. Mm. Jo. A v podstatě a teď tohle v té rodině tam prostě vznikne.
A samozřejmě to začne poznamenávat nějak ty generace. To znamená, ta generace, která je konkrétně můj děda, tak vlastně tak jako nějak začne k tomu přistupovat. Jo? Například prostě začne mít strach, aby se mu to nestalo to stejný a tak dále, různě se baví. Je tam velká zátěž, obrovská, jako třeba, no prostě se teda nechci jít do detailů, ale prostě každý se tam... Každý dokáže představit, tak, jak on se asi musí cítit. No a teď si vemte, že prostě tohle, teď jsme se tady bavili o psovi, tak tohle jsme úplně v jiné rovině. No a teď si vemte, že prostě vzniká nějaké přesvědčení, vzniká nějaká v podstatě jako trauma, rodinné trauma, které se potom následně jako dědí. Protože jasně, čili jde to u toho dědy a potom je to... No a jde to dál, Dědí se to podle tebe na jaký úrovni? Podvědomí samozřejmě. Všecko jede, nevíme, jo? Že prostě to jsou všecko věci. A například často slýchávám od klientů... Mě na tom zaujalo, protože já jsem o tom něco jako... Dávalo mi to smysl, vys i Vojta Nezdara, kterýho jsme... nebo spovídali jsme Vojtu Šimánka, teda ta Honzu Šimánka, ale jako je nám to blízký a teď moje otázka je, kdybych čistě náhodou hypoteticky vymazal paměť pradědovi, vrátil ho do oběhu, myslíš si, že bude předávat tu informaci až po tebe, nebo že tam musí být to, že s tím traumatem pracuje dál na vědomý úrovni a vlastně učí tě, memuje tě, učí tě vlastně jakoby... Rozumíš mi, jestli je to ovlivněný opravdu na genetický úrovni, že tu informaci máš zabudovanou v DNA, a nebo jestli to je memorování, jakoby předávání nějakých memů skrz to chování té rodiny. Protože ten pes si dokážu představit, ale já to vůbec nezlehčuju, podle mě je to úplně stejný a pod pocitový úrovni pro toho člověka. Jasně. Rozumíš mi? Protože jestli to je změna genů, nebo jestli to je změna chování, protože ti právě ta mamka ve spěchu, a není to kinolog ani kinezolog, už nevysvětlila, co máš dělat dál, a nevysvětlil to ani ten praděda. Takže tam nějaký trauma, který se nespracoval, a teď máš to v genech, nebo je to jenom něco, co si myslíš? Tak a teď se dostáváme přesně na to pole, jako na co teďka se jako postupně přichází a tak dál, že prostě třeba jako, jak to je v těch buňkách, ty mitochondrie, jakou mají paměť a tak, tam jste vy víc doma, ale vlastně z mého pohledu a vlastně to je jako ta oblast, která se říká jako epigenetika, kde třeba je tady v té alternativnější formu, tohle zastává třeba jeden takový americký, prostě jako populární, samozřejmě spadá tady do té, řekněme, alternativní sféry Bruce Lipton, což je bývalý jako genetik. A ten vlastně tam jako krásně ukazuje na těch příkladech, co udělá, když vezmete Petriho misku a vložíte do ní kmenovou buňku a víceméně k ní přidáte nějakou jako buňku, která už má svoje zacílení, sval nebo prostě nějakou to. Jak vlastně ta kmenová buňka se na ní začne vázat. Dneska už máte různé terapie, že vlastně, kdy se vpíchají kmenové buňky, které si najdou tu svoji cestu a tak dál. To znamená, já se na to dívám tímhle způsobem, že ve chvíli, já když se na to podívám z pohledu třeba sportovního trenéra, tak jsem měl třeba, přišel za mnou 16-letý kluk s rodičema a jeho táta extraligový hokejista, máma extraligová volejbalistka. Jo? A teďka a mladej samozřejmě taky se mu jako daří. Když se podíváme třeba na dcery Kordovi, jo? Nebo se podíváme na v podstatě na Ester Ledeckou, všechno jsou to jako většinou, ale ve chvíli, kdy tam máte ten předpoklad toho, že tam je to nastavení, to mentální žití lidí, to mají v genech, když to tak řekneme, tak vlastně je tam velký předpoklad toho, že to dítě potom už jako automaticky je to jednodušší v tom, aby přebralo ty návyky a to, jestli jsem srozumitelný. Pro ně je vlastně normální být dobrý. Pro ně je normální třeba to a za prvé, a pro ně je normální třeba to, že o víkendu se trénuje a neodpočívá se. Ale není to, že má větší sílu, větší rychlost a neviděl jsem její genetiku, ale já jsem si to taky myslel, že to je to mentální přesvědčení, že to je v pohodě. Hranice naší mysli jsou hranice našeho světa. Jasně, že on může mít tu genetiku a zrovna ten, který i v té rodině všichni před ním byli dobrý, tak on vlastně o tom ví a má to i v buňkách, že vyhrává. Pro něho je to naprosto normální. Pro něho je to normální. Vyhrát je normální, když to pro někoho jiného to je, jak já bych mohl vyhrát. Přesně tak, jo? Pro něho je to normální, protože prostě se to tak... Myslíš si, že je možný to porazit v rámci jednoho života? To znamená, není to pro tebe normální?
ale skrz tvojí terapii mě přesvědčíš, že to normální je a přeprogramuješ to, asi, asi bych z toho dal tuto jméno moje terapie, ale myslím si, že prostě skrz vědomou práci, intenzivní vědomou práci na sobě, která ale je jako ukotvená, to znamená, že taky si ten člověk uvědomuje, že se ten život musí prožít a ne, že tady budu, že spoustu lidí si z toho dělá životní styly, jo? To znamená, hele, něco mi nejde, jdu na konstelace, hele, něco mi nejde, jdu na kinesiologii, jdu tak dále, prostě automaticky to už je vlastně ta role, hele, já si to jdu nějak opravit a v podstatě ti lidi jako ten život nežijou, ale jako prožívají, dělají si z toho tady jako životní nějaký svůj styl. Tak samozřejmě, mně se líbil takovej příměr mýho kolegy Pavla Pumprly, který říká, hele, já mám kámošku a ta mi říká, Pavle, co mám dělat? Já jako dělám tohle, už se otužuju, už tady sportuju, tohle, tady chodím, jím tyhle doplňky a prostě čtu tyhle knížky a dělám jogu a dejchám a prostě všechno možný. Co ještě mám dělat, abych se zlepšila? A on říká, a zkoušela jsi nedělat nic? No to nemůžu, to nejde přece, to musím furt, jo? Že vlastně se dostáváme do toho, že ten stres je úplně někde jinde, že jo, a ten zase jsme u nějaké rovnováhy, to znamená, že ten život za nás nikdo neodžije. Takže já si myslím, že prostě pokud, že se dá ve spoustě věcech na tom jako dělat, ale zase primárně je to, aby se člověk cítil, že jako, že ten život taky žije a že v podstatě je to autentický. Že mi přijde, že když třeba člověk jako hodně pracuje, a vlastně dejme tomu na začátku, když jsme rozjížděli Trajm nebo pořád jsme více na začátku, tak to bylo asi stresovější, než je teď, pár let zpátky. A vlastně čím jsem vlastně do toho víc bušil, tak tím jsem se v tom víc cyklil a ta hlava vlastně byla v daleko větším stresu, než říkám, hele, kašlu na to, jedu tamhle na týden do hor a vypnu všechno. Že vlastně jestli to je ten princip, že já vlastně potřebuji ten odstup, abych se na to dokázal v klidu podívat z nějakého širšího toho, než jenom nevycházejí finance, jak to vyřešit. To jsme mohli vyprávět, jestli to je vaše terapie, tak klobouk dolů, protože z něj je úplnej mástr. Tady se dostáváme k tomu krásnému, k té větě, že sval roste, když odpočívá, ne, když cvičí, jo, že? Jo, jo. Takže to je vlastně to, okay. To spoustu lidí si myslí, že do toho bude burbušit, ale prostě samozřejmě až odstoupí, až povolí ten stisk, tak teprve vlastně dotečou ty věci. Já jsem zrovna teďka včera seděl s jedním člověkem, Karel se jmenuje, a on mi říkal historku, že jsou ti objevitelé, prostě borec jako velký dobyvatel, prodá všechny svoje věci, odejde do Amazonie a tam prostě jde hledat poklad nebo něco, tak si zaplatí ty všechny ty lidi tam, ty domorodce, teď jim naloží všechny ty, zaplatí a teďka oni jdou a oni jako žene, pojďme to najít a najednou ti lidi se po 14 dnech sednou a řeknou, my nikam nejdem. A říká, jak ne, teď já vás platím, jako prostě jak nikam nejde tady to. A říká, no my nejde, my jsme šli tak rychle, že naše duše zůstaly pozadu, takže my musíme počkat, až nás dojdou. Jo, že vlastně ta jemnohmotná stránka té věci je vlastně, musí jít souladu s té hromu, jo. A tak já jsem slyšel takový pěknou větu sladit. Takhle se školí gringo, ty v Amazony. Pojďme možná k tomu, jakoby furt tady zmiňujeme ten stres a pojďme to vzít hodně prakticky. My teda, koukal jsem na to nedávno, máme na webu, už to budeme nějak prostupně rozšiřovat, když dáte třeba produkt D3K2 nebo vitamin D, tak tam vlastně máme takovej kvíz a zatím je docela promakaná logika a vlastně vycházejí nám podobné čísla potom jako z laboratorního měření, čili vyplníte nám, teď nevím, záleží do podle té první otázky, kam se to rozpadne a třeba 80 otázek a je tam vlastně, že pak počítáme hladinu vitamínu D na základě vlastně Jakubových výpočtů a extrémně, tam je otázka jakoby stres a úzkosti a ta je fakt vyplněná jakože, já teď nevím procento, ale je to jako v desítky procent a je to fakt jakože dost lidí nám vyplňuje, že prostě ano, stres úzkosti do té kategorie se řadím. Jak já můžu na sobě pracovat a teď před chvíličkou jsme se bavili o těch úplně rodových, těch složitých, ale mám teda tu první, co všichni víme. Čtu knížky, jdu si zaběhat, jdu do přírody, jo, narovnám si stravu a tak dál. A to je vlastně takový to, co můžu sám poměrně nějak snadno ovlivnit, není to asi taková věda. No a pak je teda ta úroveň podvědomí.
co já můžu dělat, jak na se můžu makat, abych tohle z toho ovládnul? Já se vrátím úplně na začátek k té atace. Mm-hmm. Protože já se tady přiznám, já jsem taky zažil ataku a musím říct, že prostě kdy to bylo, bylo to v nějakém roce 2019, bylo to chvilku předtím, než přišel covid. A tehdy to bylo sranda, že jsme se s manželkou stěhovali v roce 2020 a v 2019 jsme žili ještě v takových těch paneláčcích, v takových těch čtyřřadových kostek na sídlišti. A já jsem do té doby, mě absolutně nenapadl, jako já jsem nechápal, jak si někdo na sídlišti může zavolat sanitku. Já jsem si říkal, co to musí být za vlastně odvahu, že prostě si před ty všechny lidi přijede prostě auto s majákem a naloží vás tam a prostě bude něco takového. A já do té doby jsem to absolutně jako nedokázal, jako říkal jsem si, protože tam občas vždycky přijela nějaká... Že si to neodřídí, jsem fakt ten sám. Přesně, jako pro mě to bylo naprosto jako... No a teď asi vzpomínám, jak teď, jak prostě, a když mi někdo vykládal o panické atace, říkám, no tak asi co to může být, jak jsem si to snažil domyslet. A teďka přišlo, já jsem byl hodně nachlazený a možná jsem měl i dokonce už toho covida, jo, ale prostě já jsem byl fakt hodně nachlazený a bylo to takový to, že prostě máte úplně oteklej hrtán, prostě tak hůráte a byl ještě večer, manželka, my jsme tehdy měli jednoho syna, tak prostě manželka se synem už byli jako spali a já jsem ještě se koukal na televizi, bylo asi 10:30 večer. A teďka z ničeho nic, jak prostě už jsem měl jsem zacpaný nos, prostě tak se mi začalo, najednou jsem začal mít strašnou chuť na sladky. Ale úplně, to byl nějaký, já nevím, jak se tomu říká, hyperglykemie nebo něco, ale v podstatě já jsem začal mít úplně šílenou chuť na sladky. Já jsem valil tehdy prostě do spíšky a našel jsem tam banánek v čokoládě. A jak jsem měl tu chuť, tak jsem ho začal jíst. A jak jsem si dal ty tři sousta, měl jsem tu plnou pusu, tak najednou jsem začal jako přestal jsem cítit hltan. Prostě jako jsem začal polikat a teď to nešlo a teď mi to zůstalo v krku. A teďka já jsem jako polknu, teď to šlo hůř a teď prostě najednou mi tam začalo běhat myšlenky. Ty já se začínám dusit. Mě banánek v čokoládě. Banánek a teď prostě normálně mi tam začaly chodit myšlenky jako tyjo a teď prostě jsem se úplně začal jako stresovat, stíhovat a teď říkám, no tak já se tady sebou švihnu, teď manželka ani nebude vědět, že tady umírám, jo, prostě všechno. A teď jsem se tak vystíhoval těma možnýma, co se v ním všechno může stát, že jsem prostě jako úplně ve stresu šel, prostě probudil jsem ženu. Teď říkám, hele, Miri, mě se něco děje, já nevím, co to je. Teď žena na mě koukala, říká, ježíš, nemáš infarkt nebo něco. Já prostě, já nevím, mě se točila hlava. Banánek no, skončilo to tak, že prostě žena, tak mám ti zavolat tu sanitku? A já ne, no nakonec mi ji zavolala. Naštěstí teda zaparkovali o kus dál, jo. Ale prostě přišli dva mladí frajeři. A teďka mi začali natáčet to EKG a prostě něco a já říkám, mě už se to samozřejmě povolilo, oni no nic, musíme vás odvést. Tak mě odvezli, takže já jsem měl v té sanice a teď jsem přijel do té nemocnice, tam mě vyšetřili, samozřejmě vůbec nic mě nenašli, já jsem byl úplně zdravý, kromě toho jsem nachlazený. Takže ještě doktorku, kterou jsem tam zbudil, tak mě ještě jako nadala pomalu, že prostě co jí budím. No takže jsem ve 3 ráno jsem přijel taxíkem domů s tím, že jsem vlastně poprvé zažil panickou ataku a pochopil jsem jako, co to je. A proto mě to tehdy začalo zajímat a já jsem vlastně říkám, hele, tak mám tu zkušenost, už to chápu, párkrát mi to ještě potom jako naběhlo, ale už jsem měl zmáknutý nějaký jako postup, co s tím dělat, protože když tomu rozumíte a víte prostě, co se vám děje, tak vy vlastně a tam od toho, tam se přesmičkou dostávám k tvojí otázce, která je univerzální odpověď na ní. Je co dělat s podvědomím. Pokud vy rozumíte tomu tématu a máte odpovědi, a chápete, tak dojdete k tomu, že vlastně podvědomí, máte kontakt s vaším podvědomím, máte skrz pocity. Nebavím se o pocitech dobře, špatně, nech mě bejt. Bavím se o pocitech, jako je o duševních pocitech, jinými slovy. Jak se cítíte teď, Joši? Pohoda. Černý kašel. No, takže teď, ale to je prostě všichni lidi odpoví, jo, v pohodě jsem. A tam končíme s tím popisem popisu. Okay. Ale to, že se třeba cítíš teďka, zajímá tě, co říkám? Že se cítíš zainteresovaný? Zatím ještě nenudíš. Jo? Cítíš se zainteresovaný? Seš ochotný poslouchat? Cítíš se třeba zvědavý? Cítíš se třeba zaujatý? Cítíš se třeba motivovaný?
Jo, těch pocitů je spoustu. Přehlíženej, oceněnej, hrdej, uražený. Jo, v podstatě ty pocity, které souvisí, jsou pocity, které my si uvědomíme hned, že jsem třeba nahněvaný. A jaký jsi měl pocit teda s tím banánkem? Výčitky svědomí? V tu chvíli, kdy jsem se dusil, tak jsem se cítil třeba ohrožený. Aha. Jo? Cítil jsem se v nebezpečí. Ale nedělo se to. Nedělo se to, ale já jsem se takhle cítil. Jasně. Ale to samozřejmě v tu chvíli jsem si to neuvědomil. Takže se odpojí neokortex. No, v tu chvíli jsem si to neuvědomil. Takže kdyby tam byl někdo hodně zkušený a říkal, jako prosím tě, tak mi řekne žádný třeba banánky, a ty bys řekl, nevysvětluj mi, jak se cítím, ti říkám, že se dusím. Jo, tak byla by z tohohle takováhle nějaká šílená. Asi by tam, kdyby tam byl někdo zkušený, mi řekne, hele, dýchej, jo, kdybych tam byl já, tak řeknu, ale nerušně přijídle, tady jo, s tím tvým dušením. Ne, no, ale teď se vracím k tomu. To znamená, ve chvíli, kdy my dokážeme, jsme na sebe naladění a dokážeme si uvědomit, jaké máme pocity, a pocity mají různé vrstvy. Protože pokud se cítím třeba například nahněvaný, tak na podvědomé to rovině to může být například, že se cítím nerespektovaný, nebo přehlížený, nebo třeba ochuzený o něco, nebo třeba na úrovni těla to může být, že se cítím třeba nemilovaný, nebo v nebezpečí, v bezpečí. Prostě, jo, teď už se bavím jako odborně, ale víceméně ty pocity mají určitou vrstvu, určitou hloubku. A ve chvíli, kdy já dokážu rozklíčovat ten pocit, ale ten skutečný pocit, který zatím je, to, že prostě mě něco nahněvá, dobrý, tak jsem nahněvaný, to dokáže rozlišit každý, že je naštvaný. A z toho plyne nějaká emoce. Ale ve chvíli, kdy já oloupu ten pocit a zjistím, že jsem třeba nahněvaný, protože se cítím podvedený, protože někdo třeba nedodržel na něčem, na čem jsme se domluvili, tak tu chvíli už se dostávám na jádro pudla, proč ve mně vzniká ta emoce a co se mnou děje. A v tu chvíli, když už mám ten pocit, tak ten pocit, pokud rozumíte tady tomu, tak víte, že pocit je energetické pole. Jinými slovy, když se cítím například ve strachu, tak vlastně se dostávám do pole, do kvantového pole strachu. Jinými slovy, pokud my tady začneme řešit nějaké věci, jestli víte tu scénu z těch Pupenda, jak oni tam začnou řešit, jako co ten Míla Břečka, ten Dušek tam, Jarda tam, jak tam vykládá, prostě, nevím, z Polivka, jako co se může všechno stát, a ta Holubová říká, my jsme tady, ještě se nic zestalo, už jsme všichni předposraní. Mm-hmm. To je přesně ono. Začnete se bavit o tom, co se všechno může stát, a vznikne energetické pole strachu. A my všichni začneme mít strach. Když vlastně Putin napadl tu Ukrajinu, tak si pamatuju, že já jsem přišel do restaurace mezi námi, všichni mlčeli, všichni to, a ještě tam byl úplně taková deka toho strachu. To je, prosím vás, energetické pole. A vy, pokud chcete s tím něco dělat, tak potřebujete umět zvýšit kvalitu své energie, abyste se z tohohle pole dostali do třeba pocitu odvahy, hrdosti. Napadají mě dvě věci, aby jsme zůstali teda blíž mýmu oboru, co si dokážu představit. Tak máš lidi s dysfagií, poruchama jakoby polikání, řekněme, který mají takovýhle panický ataky, si představ, že jíš a pokaždý si budeš myslet, že se udusíš. Mm-hmm. A ono se to doopravdy děje. Ty podstupíš veškerý vyšetření a zjistíš, že tam není jako nějaký strukturální nebo nějaký funkční změny, to znamená, že to nemůže probíhat, ale tvůj pocit, když to probíhá. To je jedna varianta, jestli tě napadá, jak s tímhle pracovat, protože tam ti žádná konvenční medicína, medikace nepomůže. A druhý, co mě napadá, tak jsou lidi, kteří to kompenzují nějakým chováním. To znamená, přijde nějaká stresová situace a typicky záchvatový přejídání nebo pak naopak zvracení a podobně. A ten člověk taky racionálně ví, že to není dobře, přesto si s tím neumí jako poradit. Možná jsme tady jako, že rady takhle do videa úplně možná ne, ale napadne tě, jako jak bys tyhle lidi nasměroval a pomohl jim, protože oni jsou jako kolikrát zoufalí, navštívili všechno možný a vlastně ten to řešení nemají a v rodině si s tímhle úplně nevědí třeba rady. Zase můj úhel pohledu je to řešit přes to pole energetické. Protože pokud já přijmu to a souzním s myšlenkou, že to je energetické pole, protože mám k tomu určité informace a tak dál, tak vlastně cíl je jasný. Dostat se z pole s nízkýma vibracema, dostat se do pole s vyššíma vibracema. Pokud já chápu, že ty věci se nedějou náhodou, protože tam nějaká genetická predispozice, nebo že tam prostě je nějaký dříve trauma, o kterým já nevím, jestli je z mého života, nebo je prostě z života mé rodiny, nebo je z minulého života. Teďka samozřejmě jako můžeme jít kam, až nás pustí naše uvažování.
Tak vlastně, co dělá člověk, když něco mu nedělá dobře? Automaticky to potlačí. Řekne ne. Jo? Já mám takový přirovnání, který opravdu jako mi dává velkou logiku. Vy jste sportáci, zažili jste x sportovních masáží. Logicky, ne? Co udělá, pokud já jsem soutěžící, třeba například ten hokejista, a hraju to playoff a v podstatě dostanu, jako jsem v tom zátěži a jdu na tu masáž a ten masér mi tam najde za tuhlej sval, třeba dostal jsem koňara nebo pukem nebo něco. Co vlastně on musí udělat s tím svalem? Uvolnit. Uvolnit, rozmasírovat. Bolí to? Jak čert. Jak čert. Ale vy jako ti sportáci řeknete mu ne, nesahej mi na to? To bolí? To ne většinou. Že? Řeknete mu, pojď do mě, protože já chci za dva dny být zase fit. Protože racionálně chápete, co se, že ta masáž, prostě tam potřebuje dostat živiny, prostě bla, bla, bla. Prostě chápete, co se tam mechanicky děje a tím pádem vlastně ta masáž pro vás vám dává smysl, takovej smysl, že podstoupíte tu bolest. A jak se říká, nejhorší bolest je nesmyslná. To znamená, v okamžiku, kdy mi bolest dává smysl, tak já ji podstoupím. Mm. Když půjdeme do tohohle, tak pocit, nepříjemný pocit, strach, úzkost, smutek, apatie, prostě jako stud, vina, to jsou pocity, které způsobují bolest. Ale ne na rovině fyzické, úroveň hmoty, ale na úrovni, na rovině emocionální, to znamená úrovni kapaliny. Akorát lidi, protože tomu nerozumí, tak v podstatě berou za to, že to je špatně. Jinými slovy, ta situace, která přijde a vyvstane ten pocit, tak vás masíruje. To je ten masér. Akorát protože vy cítíte bolest, to nechci, tak místo, abyste mu řekli pojď do mě, tak mu řeknete ne, na to mi nasahej. A tam začíná ten problém. Takže mně se začne něco dít, a to je ta panická ataka, kam se začala. Mně se začne něco být a já v tu chvíli nechci, aby se mi to dělo. A tím začínám prostě, tím tahám za ten kratší špak. Já musím obrátit ten princip. Já musím naopak chtít, aby se mi to dělalo ještě víc. Tím pádem já tu vlastně otevřu to pole a vlastně to, co tam je ta nálož, která je tam schovaná, tak já ho pozvu do svého života. Jinými slovy, teď to řeknu trošku, to bude znít blbě, ale já se v tom pocitu musím začít koupat. Já myslel, že si přidáš ty banánky, víš, a pojď do mě dva, no, druhý a třetí. Hele, to se odsamcať, podsamcať. Ale v podstatě jo, představte jo. Si, že se vyjeví iracionální pocit. Já už mám vyzkoušenýho doktora, že prostě neumírám. Já vím, že se mi nic jako neděje. To znamená, racionálně to vím, ale emocionálně to cítím opačně. Abych já mohl s tím něco dělat, tak potřebuju tu emoci začít obrátit a potřebuju chtít, potřebuju s tou udělat domácí půdu. Může to ten člověk zvládnout sám, myslíš si? Může. Tady u té panické ataky vlastně tam jako jenom jde o to, nebo tak, jak jsem já na to vyzral, že vlastně to způsobuje ta amygdala, že jo, která vlastně hází umírám. A já vlastně jenom těma dle, jak říkal Radim, pojď do mě, tak já ji vlastně přeprogramuju, že je to sice nepříjemný, ale není to nebezpečný. A v tu chvíli potom už ta amygdala mi nebude házet to umírám. Tak, stane se z toho něco, co pro vás je přirozený. Jinými slovy, já třeba jsem měl teďka, řeknu příklad zase, měl jsem jednou pracu s jedním manažera, ty bývalej, zase jsme u toho hokeje, ale to bývalej hokejista, obránce, taky extraligovej prostě obránce, jo. A on mi říká, Radime, jak já mám prostě zvládat to, že já to chápu, já rozumím, mně se ty věci všechny mi dávají smysl, ale já, když se dostanu do té situace, asi to neuvědomím. Mými slovy, nejsem v tu chvíli přítomný, protože si to nedovedu jako uvědomit. A já mu říkám, třeba Honza, Honzo, ty zhrával hokej, že? On říká, jo, mám jako prostě 3 roky extraliga. A já říkám, obránce. On říká, jo. A říkám, no a když jsi jel pro puk tomu mantinelu, tak na úrovni už té extraligy už je logické, že k tomu patří, že budeš dohranej, je to tak? No jasně, dostanu tělo. Já říkám, a bál se z toho těla? On říká, no tak nebál, protože jinak bych to nemohl hrát ten hokej. A to je přesně ono. Ve chvíli, kdy já akceptuju, že k odehrání toho puku patří i dostat do těla a to,
akorát na to připravím, že se zpevním, jsem na to připravený, tak v tu chvíli já přestávám bojovat s tím bodyčekem a začínám se soustředit zase na ten puk, protože ten bodyček beru jako normální. A tohle je to, co prostě dneska lidi nechápou, že vlastně panické ataky jsou projevy na to, jak vlastně energeticky nezvládáme, jako jak se otvírají témata, nezvládáme tuhle dobu, protože opravdu ta doba je náročnější a je prostě silnější a je to rychlejší všechno. A vlastně otvírají se věci, které my nerozumíme a my logicky řekneme těm věcem ne, já je nechci ve svém životě. No ale čím víc něco nechceme, tím víc prostě se jako nás to bolí. To je to, zkuste, jako když vám, já nevím, bude někdo masírovat ten a řekne, to mi nešahej a jako nechtějte tu bolest, tak to bude bolet ještě víc. Ale z energetického pohledu vy, abyste mohli čistit to podvědomí, tak potřebujete do sebe pozvat to podkladové aktivum, což je vlastně to energetické pole. Takže prakticky ve chvíli, kdy mně se začne něco takového dít, tak já v tu chvíli logicky vím, že jsem safe, to je samozřejmě to teď, aby to nikdo nevzal jako říkám disclaimer, aby to bylo o tom, že prostě člověk musí mít samozřejmě lékař potvrzený, že si to může dovolit, že? A to zase jsme racionálně nohama na zemi. Ale v tu chvíli, když já mám ověřeno, že opravdu neumírám, že mi nejde o život a že to je opravdu psychická záležitost, tak si to musím hodit na tu energetickou rovinu. A v tu chvíli já pozvu do sebe tu energii. Tak pojď do mě. Pojď. A vlastně tím, že já se jí nebudu bránit, tak mnou to projde a za chvilku to odejde. To je ta emoce, to je vlastně to, jak když vědomě jdete a teď to přirovnám, já nevím, máte vztek, máte vedle sebe boxovací pytel, tak ho jdete vědomě ten vztek vybít a 5 minut bušíte, pak jste tak unavení, že už vás to nebaví a automaticky se přepne myšlení jinam, protože to ze sebe dostanete. Jenže když budu sedět u stolu, nebo budu někde doma, nebo budu s rodinou, tak já nemůžu říct, hele, sorry, tak já sedu někde vybušit, nebo vybrečet, nebo něco. V podstatě já potřebuju se uvolnit a teď se dostávám k tomu zásadnímu, co jsem říkal, co se mi dělo, když jsem zažíval já tu panickou ataku. Člověk má tendenci začít přemýšlet. Jinými slovy, z té kapalné roviny jde do té roviny plynné a to je ta chyba, protože těch myšlenek je nekonečno a scénářů je nekonečno. Když to ten pocit, ta energetika je jenom jedna. Takže naopak, ve chvíli, kdy se to děje, tak člověk by měl zůstat u sebe, zůstat u toho pocitu a zabývat se fyzickým projevem a začít se v něm jako kdyby koupat, doslova si ho užívat. Protože v tu chvíli otevře, vypíná hlavu, to znamená přestanou být katastrofický scénáře a tak dále a člověk jenom zůstává a užívá si, teď to říkám jako masochisticky, ale užívá si tu bolest. A najednou ta bolest přestane být bolestí, protože vy vlastně čistíte to, co tam jde zezadu a to tam bude chodit čím dál víc, je to prostě spoustu, prostě najednou se to otevře, na vás přijde něco a vy ve chvíli, kdy máte tenhle návyk, tak to je jako to, jak když prostě, když máte trénovaného člověka, tak netrénovaný člověk, když se dostane, si se lekne, tak se nadechne. Když to trénovaný člověk, když se lekne, vydechne. A to je přesně ten opak, že jdete proti té amygdale, proti tomu plazímu mozku. Mm-hmm. Napadá mě teda k tomu možná dvě věci. První je teda, že učíš lidi tomu porozumět, ať už z kontextu toho vědomí, nebo nenazval bych to podvědomí, ale porozumět těm pocitům a vlastně spojit to s tím, že vlastně seš naštvaný, no ale proč seš naštvaný, že třeba se cítíš přehlížený nebo něco takového. Že v momentě, kdy tomu rozumím, tak se nad tím dokážu zamyslet z nějakého širšího. Jasně, když jsem v klidu a není to o tom, že by mě vyloženě se mnou střásl ten a vyparalizoval mě ten Ber pocit. Ber mi nějaký prolongovaný stres práce. Tak v tu chvíli já jsem schopen oloupat to do téhle pocitu a pak potřebuju automaticky spoustu lidí ví, co nechce. A když se jim zeptáte, co chcete, tak vám neodpoví. Řekne, no já vlastně jsem nad tím neuvažoval, já vím, co nechci. OK, ale pokud vy chcete něco vytlačit, tak potřebujete mít na druhou stranu místo určení. Jinými slovy, zase přemostujete jenom pozornost. Takže pokud, teď to řeknu například, pokud si přestat kouřit, tak já nemůžu přestat kouřit a nic nedělat. Já potřebuji přesměrovat pozornost z kouření na něco, co mi naopak bude posilovat, tak třeba na zdravý životní styl, nebo prostě na něco. Ve chvíli, kdy mám strach, já nemůžu se přestat mít strach. Já musím získat odvahu. Musím strach nahradit odvahu. Já musím mít tu druhou stranu rovnice. Ale ve chvíli, kdy ten strach, je tam hodně energie toho strachu, který se valí od někud a já nevím odkud, protože beru to jako energii, tak já vlastně tu energii musím sebou nechat projít. A to je tak, že prostě já zůstanu u něj
mentálně i vědomě zůstanu v tom pocitu a nebudu přemýšlet, co s ním udělám, jak půjdu a tak dále a tak dále. Zůstanu u toho pocitu a, tím čistím. Jo, takže mám stres práce, takže to řešení vlastně, no, přijdu vystresovaný po práci, tak vlastně řešení není si pustit večer Star Warsy nebo seriál, protože tím jenom jsem jakoby útek, ale vlastně, tak takže, že být jako extrémně proaktivní, nebo takhle by se to dalo, ta práce, protože mě jde o to, jako jak lidi na sobě můžou pracovat. Tak to když... je asi těch příruček spousta, ty jsem našel si určitě něco v knize, ale spíš mě zajímalo to, když už to vede k nějakému tomu chování, který nemáš pod kontrolou, k tomu kompenzačnímu chování, ať už je to ataka, kterou nemáš pod kontrolou, nebo je to, že se jdeš vyzvracet, nemáš to pod kontrolou, nebo je to, že se bojíš slimáka na cestě, nebo co já vím, nebo psa, nebo tak jestli v tu chvíli s tím můžeš něco dělat ty sám, jako... bez toho, že bys byl třeba nějak trénovaný, nebo potřebuješ předtím udělat spoustu práce, abys to pak ovládnul? Zase, na to není jako, neumím odpovědět, musím univerzálně, jo? To znamená, jedna věc je vědět, co se se mnou děje, mít odpověď, druhá věc, zvládat, mít spoustu technik, kterýma to můžu zvládat, jestli jsou to dechový. Pravděpodobně budeš muset trénovat. Vždycky. Jo, jo, dobrý. Tak jsme, to jenom, aby zaznělo, že to není žádná zázračná rada, ale že stejně, i když ten problém máš, tak ho jako neovládneš v tom letadle, ale potřebuješ to pochopit, pak tě čeká nějaká aplikace, nějaký trénování a pak pravděpodobně s tím můžeš něco udělat. No, a nebo vlastníš, jako tak, jak jsme se o tom bavili, vlastníš ty techniky, kterýma to dokážeš, třeba nevím, dechový techniky, jo, teď těch jako je spoustu, jo, že prostě, ale ve chvíli jako mentálně můžete dělat jednu věc, přijmout to. Stres začíná nepřijetím. Takže ve chvíli, kdy já mám strach a řeknu, já strach nechci, znamená, že nepřijímám a tím pádem vytvářím protitlak. Takže já vlastně zastavuju tu energii, která tlačí. Jo? A když ju naopak řeknu, OK, mám strach, dobrý, tak se bojím. Tak pojď do mě ještě víc, tak pojď se bát ještě víc, no a pojď. A teďka u toho zůstanu, nebudu přemýšlet a budu se soustředit, tak kde se ten strach, no, žaludek mi tvrde, ježiš, no a teď vyloženě to začnu prožívat, tak najednou zjistím, že se v tom začnu libovat. Tohle dělám každý den. A, super, začnu se v tom libovat a za tři minuty to odejde. A já najednou zjistím, OK, jenže já díky tomu, že jsem to pozval, tak nejenom, že se učím v podstatě té proaktivitě tady toho, ale já zároveň čistím to moje podvědomí. Protože to podvědomí jde, vlastně to je jako zablokovaná energie, která od někud, já nevím, odkud jde. Jo? Ale je to vědomá práce, která prostě jako, jak se říká, člověk, pokud není přítomnej, tak to, co ho zpřítomní, je, pokud už se nedokáže zpřítomnit sám, tak ho zpřítomní bolest nebo nemoc. Nebo dech? No, ale to je zpřítomní. Jasně. Jo? Ale bolest znamená třeba strach. Jo? Bolest o strach o život, bolest. Jinými slovy, když zažíváte bolest, tak vlastně nemůžete myslet na budoucnost, nemůžete myslet na přítomnost, začnete myslet na tady a teď. To je zpřítomňování věcí, to je vlastně automatický mechanismus, který nás nutí prostě se přítomit. Jak se říká, proč je nemoc, že? No protože prostě jako se potřebuje dostat zase do moci. A spoustu lidí to jako pořád vnímá jako nějaké ezoterické prostě řeči, ale jako když se na to podívá i čistě jako vědecky tady přesto, ale musí jít do té jiné přesmičky. To mě zajímá z pohledu teda té buňky. Já dělám gotiku. Že se budeš sebe poškozovat. Ne. Dělám vlastně všechno to, co bych měl, abych tu nemoc jako vyléčil, ale na konci dne furt o tom pochybuju. Jo, nevěřím vlastně tomu. Máš tam ty pro to vysvětlení, protože je mi asi logický, že já když tomu věřím, že hele, ty, to je jasný, že jsem zdravý, prostě nemám že s tím žádný problém, jenom nevím kdy, tak asi ten výsledek bude jiný, než když sice budu všechno dodržovat a budu říkat, ty, to nejspíš stejně nezabere. To je naše takový téma, ale těžká otázka. Asi jako zase, jo. Každý svýho štěstí strůjcem a pokud jako člověk nemá energii na to, aby uvěřil, tak ho potřebuje jako najít napřed, jo. Jako prostě, jo, jsou lidi, kteří, jak se říká, kdo chce být spasitel, najde člověka, který chce být spasen, jo. A v podstatě lidi, jo, když záleží zase, jakém kontextu na to pohledneme, když se na to díváme lineárně v kontextu tohohle života,
tak těch odpovědí najdeme určité penzum. Ve chvíli, kdy prostě rozšíříme ten kontext o třeba tu epigenetiku nebo ještě o tu spirituální rovinu, tak najdeme úplně jiný odpověď. No, jasně, tak to je celá medicína, že pokud nevěříš, tak jsi přišel o polovinu terapeutického efektu v rámci placebo. Tak jako dává to smysl, že musí tam být pořád ta víra. Jo. A když to je podpořený věděním, tak máš potom obrovskou naději, že to bude fungovat. A jenom to vědění bez té víry asi je prostě poloviční výsledek. No. Já jsem slyšel teďka takový pěkný přirovnání, že vlastně inteligence, nebo respektive vědění plus láska se s ní stává moudrost. Jo? To znamená, že moudrost bez lásky je jenom chytrost. Mhm. A láska zase, když se podíváme z energie, tak je to srdečná rovina vibrací. A v podstatě to je taková ta autenticita, že ten člověk opravdu do toho chce jít. Jo, vracíme se zase k tomu citu. No, přesně tak. Jo. Jinak je to obchod. Jo, přesně tak. Máš teda, když za tebou kdokoliv přijde, tak vždycky tě napadne nějaká cesta, jakože hele, jak ty na sobě můžeš pracovat, nebo kudy ty se můžeš vydat, nebo občas si říkáš, tyjo, tak tohle to už fakt jako nevím. Protože mi přijde spousta lidí, jako nemá takovou tu, furt vidí jen ten problém, že to jako nejde. Po každý se to někam dostane, jo, ale to je vždycky věc, jako moment okamžiku, jo, to je prostě jako samozřejmě tam už jako co spadne nebo co přijde, to jako ne vždycky, ale jako většinou vždycky něco najdem, jo. Určitě někam to posunem. Akorát prostě jako šíleně těžká otázka teďka. Jo, pak se vždycky potkáš s těma lidma za dalších 5 let a zjistíš, že se nikam neposunuli. Hele, to vždycky se někam posunem, ale... A nebo jak jsi nám ukazoval tu kazistiku, to možná na závěr, to bylo moc hezký. Víš, jak ukazoval jsi ten graf, že klient odešel, že hele, nefunguje, nic se neděje. A za měsíc, za měsíc a půl ti přijde zpráva... Že to má změřený, no, ale to já jsem vám to říkal, protože to se mi ještě jako kdyby nestalo, nebo respektive to jsem překvapil sám sebe. Jsem překvapil sám sebe, protože ještě ať to uvedu tady pro posluchače, přišel za mnou klient, který řešil jako stres a takový iracionální stres, že je pořád ve stresu, že i když táta od dítěte prostě biznis mu funguje, je velmi naučí, je velmi jako se věří v tom, co dělá, tak prostě pořád zažívá stres, který prostě vůbec jako a strach, který prostě neví, odkud jde a neví, proč se mu děje. No a když jsme jako, jsem mu říkal, že prostě coachingem toho moc nezmůžem, že to určitě jako je na to potřeba šáhnout, tak svolil a říkám, hele, pojď udělej něco a uvidíš, kam se to dostane a buď se to dostane, nebo nedostane. A byl takový trošku skeptický a hodně všechno se pozoroval a měřil, takže samozřejmě takový ty chytrý hodinky a různý měřiče stresu a tak dál. Říkal, že doktoři mu nic nenašli, že v podstatě už se připadá, jako už je označen za hypochondra. Ale jako bral to tak jako s humorem a samozřejmě teď to říkám, protože mi dal svolení, abych to mohl takhle i publikovat, samozřejmě a samozřejmě jsme zemluvení anonymně, ale o co jde, že on odešel po té terapii, kdy já vím, že jsme dělali jako hodně, kdy prostě opravdu jako ty svaly vykazovaly prostě, že se hodně stresu uvolnilo, protože tam vlastně taky nezloge se opírá o takzvaný svalovou odezvu nebo svalový test, který zase, jo, když prostě... Jasně, ty jsi ověřil, že se tam ty procesy děly. Protože to, co s tím udělá ten klient, to už je na něm. Jo, ale vlastně vy vaši práci můžete verifikovat jenom tak, že prostě si změříte svalovou odezvu zrovna. Jo? Vyčištěno. Tak, vyčištěno. A víc ne, že by mě nezajímalo, ale víc už je na něm. A tady ten klient odešel s tím, že jako cítí se fajn, ale že uvidíme, co to jako přinese. Já říkám, dej tomu pár týdnů a pak uvidíš. A už jsem si říkal, tak už jako asi možná, se neukáže, jako prostě, ale dal tomu šanci a tak dál. No a asi za měsíc mi přistane SMS-ka a já fakt ji musím jako přečíst. Říká, hele, radíme, za poslední dobou si začínám všímat, že bývám víc v klidu. Že ta tréma a nervozita je slabší. A poslal mi screenshot, kde v podstatě měří,
kde je změřena míra stresu, kdy tam vidíte ty výkavy. Já to nebudu teda ukazovat, já jsem to ukazoval vám, ale v podstatě za poslední rok je to tam takhle lítá a k tomu mi poslal klienta a vlastně je tam čárka, kdy my jsme se viděli a od té čárky je to takhle ustálený, jenom prostě tam minimální výkyvy a k tomu mi píše, no tohle bude chtít ještě pár měsíců pro nějakou relevanci, ale vidět to tam je, dívej, tam, kde je ta čárka, tak to jsme se viděli. A normálně to mi poprvé někdo jako exaktně někdo změřil vlastně, co udělá. Teď pod tebe to budou chtít všichni, ale udělá, měřit, no, to ale, jsem říkal. Ale ne, mě to strašně jako, si říkám, hele, tak to, a jo, pro mě to byl jako samozřejmě to těší, ale víceméně to je opravdu jako číselně změřený, co může udělat v podstatě ve chvíli, kdy se stáhne stres terapií, která samozřejmě takhle, terapie se tomu nemůže říkat, protože to je věc psychiatrů, ale řekněme facilitace se tomu říká jako moderně, ale prostě co to opravdu může udělat. A to je prostě věc, kdy lidi dneska, a tím bych to taky jako chtěl přistát, tady to téma, že vlastně jako samozřejmě v Americe každý měl nějakého psychologa, každý měl nějakého kouče nebo něco, teď už to tady poslední 10 let, už je to tady, já jsem tady před 15 lety začal tady to téma, tak jsme byli já, Marian Jelínek, pak se objevil ještě Honza Milfajt a dneska je mentálních koučů, prostě byste to tady počítali jako po desítkách, jo, takže vlastně ta doba, jako tady ty nový profese, stejně jak teď budou trenéři, umělý inteligence a prostě teď vytváří se nový profese, které jako vznikají, zase jiný zanikají, ale tím chci říct, že prostě že vlastně dříve to bylo hrozně jako moderní, bylo to trendy, bylo to takový jako tajemný, jo. Dneska už to začíná být jako běžná věc, ale spoustu lidí, když se jich zeptáte, co to je mentální coaching, tak ti, co to nezažili, tak pořád to mají za něco, jasně, jako něco takového. Třeba to nepotřebuje. Jako to, jasně, jo. A víceméně jako ve chvíli, kdy člověk jako chápe, co se, že se opravdu jsou daleko jiný nástroje a nemá, má to opravdu, to říká, má to otezitiričtění, nebojí se toho, nebojí se takového toho stigmatu toho, že to je prostě, je to něco, čemu se věnují jenom prostě batikovaní lidi, kteří běhají po louce, bosí, jo. V podstatě tak jako se z toho stává opravdu nástroj, jak člověk může zkvalitňovat svůj život a vlastně udejchávat tady to tempo toho, který tady jako obecně ve společnosti je. No čas nám vypršel, my jsme se hodně zakecali. Už jsou to skoro 2 hodiny. Jsme to takhle dlouho, jo? Já jsem se právě díval, no. No, kdo by teda, koho by to naše povídání, kdo teda doposlouchal až sem, skoro se podíváme na statistiky, běda, jestli jich tam moc nebude, tak vlastně koho by to víc zajímalo, tak můžou si koupit tvoji knížku, někde jinde tě můžou ještě najít, ty přednášíš na Newton College? Já přednáším na Newton College, já různě samozřejmě dělám spíš individuálně, ale jako prostě na zakázkově pro firmy, kde dělám tréninky tady té mentální odolnosti nebo jako koučuju, konzultuju. Stránky máš? Stránky mám. My normálně dáme do popisku pod video, jo, asi je to vyřešené. Jasně, to jako, to asi takhle bych to nechal. Jo? No. Já teď akorát píšu druhou knížku, kde tady ty věci, co jsme se dneska jako bavili, tak hodně vysvětlu, hlavně přes tu kvantovou mechaniku, která mi vlastně jako kdyby dokreslila, protože ty věci opravdu, aby je člověk pochopil, tak potřebují být jako, nejtěžší je to jako to uchopit tím slovem, že? A ve chvíli, kdy prostě jste moc složití, tak se v tom ten člověk ztratí a ve chvíli, kdy jste moc jednodušší, tak prostě... Použijí hodně obrázku. No, takže přesně tak. Takže long story short. No tak jo, tak my ti děkujeme. Doufám teda, že až se příště potkáme, že to nebude na 4 hodiny, kde postupně to jako násobíme. No a vlastně já bych chtěl poděkovat našim posluchačům, respektive zákazníkům, kteří od nás kupují naše produkty na Trime.cz nebo někde jinde, že můžeme točit takovýhle podcasty. No a děkujeme za přízeň, zase nám pište komentáře a třeba tipy, jaký témata by vás zajímaly a budeme se těšit příště zase, ať už na YouTube, Spotify nebo Apple Podcast. Mějte se a díky, Radime. Díky. Taky děkuju. Pěkný večer.